Budu hrát hru MechWarrior 2 na PlayStation, která by měla být z budoucnosti. Tak uvidíme, jak se to vyplní. Předpokládám, že to bude hra, kterou vidím poprvé v životě. A doufám, že bude dobrá. Klasicky cukatý logo této firmy. To už jsem taky viděl. FASA Corporation. Zubatý logo. Zatím nic moc teda. Tohle už vypadá líp. To bude hezčí logo. Quantum Factory. Nejhorší je, když tyhle ty loga jsou to nejhezčí z celé hry. Ale to se tady snad nestane. Tma. Něco se tam vozejvá. Ale bude nějaký intro. Budou výbuchy. Doufám, že jo. Kulatý robot, to vypadá divně. Do toho mě doufám neposaděj. Oni budou asi všichni kulatý. Ještě ke všemu není kulatý, ale máš šišatou, placatou hlavu. No tak to jo. Tak to jo. No škoda, že takovýhle výbuchy nebudou ve hře, ale tohle... Už je to dobrá hra. Tak bouchni. Ještě jeden pořádný výbušek. Tak to je pěkný. Takhle to má vypadat. No, tak intro v pohodě, doufám, že jich tam bude hodně takových filmečků, zmáčknu start. Co to je? Doufám, že to není pro dva proti sobě, proč je tamhle ten červený? Tady je zelený. To jsou vybraný. Doufám, že je to normální hra. Dáme si tady volby, ať víme, co se děje. Ježišmarja. Tilt up down. Ano, takže to se nakláním. Zatáčet. Počkej, to je divně popsaný. Dobře, zatáčet doleva doprava, to by mě nenapadlo. Objektiv menu. Select znamená, tam budu mít popsáno, co mám dělat. Skákání je čtverečkem. Plyn dopředu je trojúhelník. Plyn dozadu je křížek. Kolečko vybírá zbraně. A potom boční strany, teda boční tlačítka, to máme střílení. Střílení jenom, nic jiného. Dobře. Obtížnost medium, jo. To se mi moc nelíbí. To mě vyklepnou. Takže já dám trojúhelník, tím se vrátím. No a tohle? Jo, aha, já jsem myslel, že tady mám všechny, tohle je hlavní menu. No já si vyberu klán z těchto dvou, jasný. No, tak to je jasný. Okamžitá akce, to nechci, trénink. Nechci, jdu rovnou do hry, load game, password, takže to je všechno, takže já si dám buď červený, ty vypadají zle, anebo zelený. A vypadají hodně. Dáme si zelený. Bude intro a hodně výbuchů. On přistál na kataně. Začínám ve vesmíru. Je to nějaký cukatý. To je 15 FPS, mně to přijde, že míň. Filmečky mývaly 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To má 10 FPS, teď jsem to spočítal. Takže my budeme válčit tady na tom ostrově, jo, nebo co to je. Základné je zase nějak divně šišatokulatá.
šišaté věci jsou nejdivnější tvary. Já nechci takovýhleho šišatýho robota. Doufám, že si budu moct vyměnit kabinu za něco hranatýho. To je taková důležitá věc v celé hře. Žádný výbuch tam nebyl, kdyby aspoň havarovali pořádně. Tak co, pak to tady máme 16 misí. 4 mise. 4 mise. Vnitřní koule. Jsou dobrý. Co si mám dát? Tak já si dám to první, no. Ačkat. Vybrat, akceptovat. Luru, vybrat mecha. No já jenže. Tady nevidím, jakou má hlavu. Tohle vypadá hranatě. No, tohle už je moc, jo. No, co to je? Tak já si vám tohle, co to, to byl asi ten první. 16 misí, to stejně nezvládnu. Takže znič HPG uplink. Znič communicators array. Array, to jsem věděl, co je. Pole. No to bylo asi taky pole. No, pole nějakých komunikátorů. Nějaký řeči, že jo. Codename, tichý blesk. Nebo hrom. Thunder. No, vole, to je jedno. Planeta Kolmar. Terén kamenité pláně. Vedne. To je dobře, vedne, mě to baví. No, tady mi to znovu říká, co mám dělat. Nevím, proč mi to říká dvakrát. Změnit mecha. Option, to je jako ten základní option. Uvidíme. Jo. Zpátky. A dáme odstartovat. No, tohle už je lepší. Tohle by mohlo dopadnout na tu planetu a vybouchnout. Takže to je jenom loading obrazovka, bohužel. Takže. Co to je? Co to děláte? Mám tady klid, tam něco letí. Se mi nelíbí. Doufám, že je to hodný. To vysílá nějaký paprsky nahoru, ten vrtulník nebo co to je tam lítá. Takže já můžu popojít. Jo, tím přidám rychlost. Vlastně samo to klesá na nulu, takže když nedržím, tak to zastaví. Tohle byl skok. Mě to neskáče. Tomuhle říkají skok. Není to na čas. Můžu si tady blbnout. Já to dělá sám. Ji zmáčknu. Asi nemám skákání. Kolečko bylo co? Měnění zbraní. Já nemůžu střílet. Tak já jsem nějaký neaktivovaný ještě asi. Jdu. Tady k tomu blikacímu věci. Blikací bod, to je to, kam mám jít. Doufám, že mě tam neusmažejí. Ještě furt nemůžu střílet. Červená tečka, to se mi nelíbí. Tamhle jsem viděl mecha skrz zeď. Jenže. Aha, já mám střílení na něco jiného. A sakra. Doufám, že to byla jenom chyba, že je vidět skrz zeď. Já bych potřeboval dělat úkroky, bez toho mi to nepůjde. No, takže tohle je laser. Tady mám nějaký rakety. Co je tohleto? Takový special kulomet, já jsem to tady rozsekal. Tohle. To je druhý special kulomet. A tohle. Splants. Nevím, co to má znamenat. Dám si tyhle kulomety, vypadají silně. Tam někdo chodí a nevidí mě, že by byl tak blbej. No, bych to tady asi nechal. Bych to mohl rozstřelit, ale oni mě pak hned uvidějí. Ale když nebudu moc dělat kroky, to je blbý. Ježíši, brzdí! Nemám, tohle to mám zničit asi. Počkej, asi jenom ten druhý kulas. Já to tady zničím. Dolítlo to tam vůbec. Právě, ne? Robotku. Co to je? Já mám nějaký slepý náboje. Zkusím laser.
Takže to už jsem to zničilo. Uplink. Jasně, už nemůžu uploadovat věci do vesmíru. Tam běhá jak pometlo. Co je tohleto tady za hromadu? No tak pohoď, já ti sejmu, no. Tak jsem ho rozkuchal na kousky. Nebude ještě někdo. Nebude opuštěný, já to vím. Já nemůžu furt skákat. Tady mi to ukazuje šipku někam. Tamhle vidím něco za mnou červenýho, ale to tam nechám bejt. No tohle je to array. Aha, já myslel, že to budu mít na jednom místě. Co to tady chodí? Nebude to mech? To radši zabiju preventivně. To je něco k sebrání. Ne, já jsem to neubrzdil. Jak mu ulítla ruka. No, co je? Já jsem se přehrál, nebo co? To mi nikdo neřekl. No, jsou na mě zlí. Jsem to trochu zapek. Takže tady mají ty hory takhle do výšky, nebo ty věci. Tamhle vzadu. Já vím, že tam nemám jít. Vy to neměli do výšky, ne? To je ještě něco jiného. Jsem byl tady. A tamhle něco je. Abych potřeba nějaký zoom. Tam stejně asi budu muset jít, to tady nebude jen tak. Já jdu nejdřív na to, co mi řekli, že mám dělat. Tamhle to teda zničím. A když si dám jako tyhle ty zbraně, tak ty mě nepřehřívají. Zkusím to s nima chvíli. Jich mám stejně málo. Tamhle nalevo taky něco tam jezdí. Ne, nejezdí, to jen tak vypadá. Tam něco chodí, ale. Ježiši, kdo? Jo tohle, to je zlý. Jak to došlo? Zničím na dálku, to mě to nevidělo. Proč mám dva a dva lasery? Musím to vychladit trošku. Tady to nevím, co je, radši to zničím, nebo to po mně ještě půjde. Schovám se tady za roh. Tak, splněno. Ještě zabiju tohle mešistu. Komplíta, tam byly dvě ještě místa, kde jsem vůbec nebyl a něco tam bylo na zničení. Hrozně mi chybějí úkroky. Kód tady mám, skóre 81 000. Hodnocení nebo hodnost Mech Warrior. Mise splněná. Dobře. Asi bych měl větší skóre, kdybych to tam rozsekal úplně všechno a zničil to až na konec. Takže dál. Bude filmeček? Nebude asi. Znič všechny nepřátelé. Obraň Ježíši nějakou továrnu. Já nechci bránit věci. Hned druhá mise něco bránit. Planeta Sudeten. Písmena jsou teda jako... Třeba to E. Vůbec není poznat, že je E. To je takový kolečko zamatlaný. No, tak já nechci. Nechci chránit, ale budu muset. Já to přehřeju, pak tam budu sedět jak slepice. A čekat, až mě v ostatní oddělají. Já mám nějaký nový zbraně. Machine gun. To je sypač. Tak. Jdu tam. Hej, příteli, pojď sem. Mám pro tebe něco. Já jsem skoro netrefil. Jdu prčit ten parchant.
Do mě vystřelí a pak zdrhne. Vystřel si, tak, a teď zdrhni. Teď už ti to nevíde. Jenže já jsem se netrefil pořádně. To není dobrá strategie, tohle, co jsem tady dělal. No, sejmul jsem ho, to je sice pěkný. Si tady dám, zkusím tohle, to by mohlo být účinnější, tenhle ta konfigurace. Tamhle něco hoří, ale já jdu nejdřív sejmout tohle. Stejně ho budu muset zabít. To je dobrý, musím asi blíž. Teď mu to tam naklepu, tak. Jsem rozložil na součástky. Tady tohle asi rozložili oni. Tady ještě někdo chodí. Radar mám prázdný, tamhle někdo chodí. Dva dokonce. Není dobrý, abych je měl, sakra, tady je víc. Abych měl oddělat po jednom. Tak, rozmontováno. Takový jednoduchý manévrování a tady si nemám šanci. Tak, už se rozkládá. Rozloženo, tenhle nějaký černý. Si mě vůbec nevšímal. Musím ho trochu polechtat, tak, už si všimnul. Trošku se tady zahřívám. No, pojď sem. Tamhle je nějaký větší. Co se, já jsem si to změnil. Ne, mně už to došlo. A sakra. M laser anebo L laser. M? Anebo L. Ten byl asi méně účinný. Musíme tohle. Jo. Rozkládáme, dobrý. Ještě rozložím tebe. Ne, rozložil on mě. No, že by to bylo nějak akční, se říct nedá, protože co já tam můžu dělat? To můžu jít dopředu. Můžu pokračovat jenom. Dopředu, dozadu. A když vidím nepřítele, tak co s ním? Když tam nechci jenom tak stát. Jo, takže můžu to opakovat. Já to zopakuju. No, nevím, co s tím. Jak to udělat teda líp, abych tam takhle trapně. Neblbnul. Jo, to je tohleto. Já trému takhle tady tudy. Co je tamhle zase? Já jdu pryč, i když já to mám chránit, no já vím, ale jdu se podívat tamhle, co je. Třeba tam budou nějaký zbraně lepší. Abych ideálně vyskočil tady na tu horu a z dálky je oddělal všechny. Ale opravdu to něco je? To je lékárna. Tak já si teď přepínám zbraně, když nechci. Je to lékárna, opravdu. To vypadá jako nějaký náboje spíš. Nevím, co to udělalo. Tamhle nahoře na tom taky něco je. Na, tam, jak jsem chtěl vlíst. Pojď sem, stůj. Už nemáš nohu. Asi nemůžeš chodit, proto tady stojíš jak kuře. Tamhle něco bylo, já jsem to moc dobře viděl. Nestřílel do mě náhodou. Já chci tam nahoru. Tudy tam asi nevlezu. A skákat nemůžu, nevím proč, asi jsem si vzal neskákacího robota. A tak já to aspoň sejmu. Teď to tam není vidět. Ono to vyleze. No, už to tam problikává. Takovou dálku to nemůžu v životě sejmout. Se budu muset nějak dostat. Tohle to bych taky mohl hezky zničit. Já nevím, jestli oni teda zničejí tu továrnu nebo co, když to mám bránit. No, tudy nevylezu.
Zatím můžu jít do boje, protože ještě mám životnost. Co kdybych vylez tady nahoru? Bude to? Nepůjde. A tudy? By to mohlo jít trošku. No, trošku jenom. Co je? Oni to zničili, ne? Panebože, no takže teďka už to víme, že to zničej. To je horší věc, no, protože teďka na to nemám klid. No, zničili elektrárnu. Můžu to znovu opakovat? Můžu. Dokonce musím. Tak nevím. To je problém. Nebo si vzít jinýho mecha? No, tam nahoře něco je. Tam se asi dostanu leda s jiným mechem, který umí skákat. Možná jsem si vzal nějaký blbce. Si tam vesele chodí, pak se otočí a odpálí mě. Co když si mu ten laser? Asi nemůžu vzít oba lasery, jenom jeden. Ježíš Maria, to jsem nechtěl. A tady nemůžu teďka ani zkoušet, protože já musím rychle do boje. Jsem mohl obejít, protože stál na jedné noze. Vezmu si tady to nejúčinnější. Dobře, já nebudu teďka zabíjet, jenom budu tady bránit nějakou tu elektrárnou, abych si se nejradši zničil, to je zábavnější. Co když zničím sám, se netrefím a copak? Ty jsi ten velký. Ten zlej něco mě trefuje zezadu. On tam stojí na místě jak kuře na střelnici a já ho nedokážu trefit. Tak. Zabitej. A za mnou jsou další. A ty už jsou menší. Vypadá, že je vůbec nezajímám. Teď už tě zajímám, když jsem tě sejmul. Kudy to lezeš? Tam já nemůžu, jak tam taky nepolezeš. Tohle musím ochránit, oni to chtějí zničit. Kdyby ty roboti byli úplně po každý, nebo furt okolo, než tam, kam střílím, tak by byli všichni už dávno mrtví. Celý žlutej, tady někdo pochoduje. Tohle bych mohl zkusit. Tam je nějaký silaser. Počkat, a já mám teďka možná čas. Tak, jsem ho rozkrájel. Je to v pohodě. Tamhle červená. Laser, to bude nějaký small laser. No, tohle je lepší. Ne, to není lepší. Doufám, že mě tenhle poslední lamák nezabije. Tak si střel, popojdi si, až se zastavíš, tak tě sejmu já. Asi tě nesejmu. Cípni, ne? Uf. No teda měl jsem na mále. Mně se tady ty zbraně přepínají. No teď to je tak, jak chci. Po dvou. A pak jsem nemohl vybrat to. Tak já nevím. To je konec, ne no. Se tam ještě vykecává, co kdyby mě tady něco zabilo.
Tak chránící mise je za mnou, konečně. Pořád jsem jenom mechvarior. Takže zničit dropship, nějakou výsadkovou loď, tam může zase ulítnout, tak to je asi blbý. A znič všechny chránící mechy. Na jaký planetě? Zoele Rmir. Zoulmír. Planeta Zoulmír. Tak. Ale za nějaký čas by to mohli proložit nějakým videem s výbuchama. Dropship. Někde bude dropship. No, to je zase tohle. Co to je? Co to na mě hází? Si nedovoluj, nevíš, s kým máš tu čest? Mně se to přehřálo. Sakra, nemůžu nic dělat. Se mi asi ty zbraně ničej, nebo já nevím, už to mám zase přehřátý. Teď nic jsem snad neměnil a zase mi to střílí jenom jedna. Protože no teď chci takhle ty dva. Kde seš ty parchanté? Když tak dlouho otravat, až tě radši opravdu zabiju. Tak, stálo ti to za to. Ještě někdo tady do mě sype. Tak, si dosypal. Co je tohle, to si vemu. Mám 110 a 120 nábojů. Tak to mi nedalo. Nevím, co mi to teda dalo. Tamhle mám jít, tak já tam jdu. Přijde, že jsem nějaký malej, moc u země. Sice budu vysoký asi 100 metrů, ale stejně je to málo. Asi tady musím něco pozbírat, nějakou životnost. Tamhle to chrání mech. Jsem ho vyděsil, tohle si vemu. Nevím, co mi to dalo. Nevím, co je tohle. Nějaký bulldozer. Musíte někde roztahovat. Něco po mně šije, já to vím. Tohle mám zničit. Já bych si něco potřeboval sebrat. Prostě sejmu. Bude hezký výbuch, doufám. Co to bylo? No a zničit všechny mechy. No, si, je dobrý, no. Těmahle zbraněma asi ne. Málem jsem se přehřál. Au. No jo. Tak to ovládání je horší. Teda škoda, že nemůžu dělat ty úkroky, to by bylo parádní. Teď by to šlo úplně krásně těma bočníma. A to by ale nemělo být tak těžký. Tady je prostě všechny pozabíjím pomalu. Pokud nepozabíjí oni mě. No zatím to teda dost často opakuju. Až někam dojdu. Si pak budu muset vzít jinýho mecha. Zkusím tohle na ně. Takže bych si to... Ten bych šel tamhle k té boudě a rozsekal jí nábry, jen tak pro zábavu. On už po mně šije. Na radaru vidím takovou sprchu. Chtěl si naklepat? Tak tady to máš. On ti to nevadí? Teď jsem do něj narval už 4 dávky. Co to má znamenat? A nic mu není. Úplně na nic, ty rakety. Teprve teď nemá nohu, ale je otočený na mě, takže... No, ještě jsem to přehrál nakonec. No, já jdu radši pryč, jsem celý žlutej. Tamhle třeba najdu nějaký životnosti. A když ne, tak to trošku odbouchnu.
Já zjistím, jaký to má. Když střílím tímhle, tak to hodně žere energie. Když střílím tímhle, to žere míň. Ale já jsem střílil jenom jedním, tím LP plazma. Tím nejde střelit obouma. Tak já budu střílet tímhle jedním, jo. Nevím, ale... Žere to hodně tepla, tak si myslím, že to bude asi nejúčinnější. To je... Jsem odešel z boje, nebo co? Já jsem si chtěl pokosit pár cizích baráků. Třeba by tam vypadla životnost, abych se opravil a pak šel na ní. Mě taky nikam nepustěj. Nevím teda, jestli to nebylo tím, že jsem nezničil tu dropship tak rychle. Jestli taky musím zničit do nějakého času, nebo je to jedno. No, ono mi to dá vyzbrojený rovnou tyhle ty M plazmy. Jsou medium plazmy určitě a já jsem si vzal large. Takže velký, large, díky kterým se tady usmažím sám. Ale teplem tentokrát. A už po mě někdo šije. Trefil mě do ruky. Au. Už ten laser není okamžitý. Pomalý laser. Já jsem sem jenom došel a už jsem na pokraji smrti. Nejsem schopný nikoho zaměřit. Ježíš, já jsem se přehrál, když on tam stojí na jedné noze a už se nemůže hejbat. Zase jsem se přehrál. To jsou úplně zbraně na prd. Že by byly nějak extra účinný, se mi nezdá. Akorát mě tam přehřívají. Ty si nevemu. Vemu si ty, co mi dali do začátku a hotovo. A tam ta hromada raket taky nevím, k čemu je. Když to vůbec nezraňuje a když se trefí voní do mě, tak mě to rozseká na hadry. Mohlo by to být třeba na budovy. Tak já jdu rovnou tady k tomu cíli. Tohle to si teda vemu. Nevím, co to je. K čemu to je. Možná mám plno, tak mi to nedoplňuje kvůli tomu. Robotisko. Trefil jsem ho. Už tam tak stojí blbě. Ježišmarja, teď už jsem to pouštěl. Ale on je nějaký zpomalený. On mu to nechodí. Má rozbitý motory nebo co? Nohy jsem mu asi zničil. Tak. No, takhle se mi to líbí. Proč se tamhle ten vzdává? To má asi raketomety. To se nevzdává. Křipnu rychle, ale. Hodím zpátečku. Cítnu to. No, proč teď nemůžu vybrat oba lasery? Tohle to si vemu, to mě možná zachrání. Potřebuji jít pryč. Zabijet je po jednom, nemůžu tady kličkovat. No, nemůžu vybrat teďka ty dva L lasery. Nebo L plazmy. No, třeba je to francouzská hra. L plazma. Tak to teda netuším, co s nima mám dělat. Jsem strašně nevohrabaný, změním si mecha. To je nějaká opice pomalá, divná. Pokračovat. Změnit mecha. Hele. Madok. Varianta 1. Rychlost pomalá. Armor poloviční. Váha velká. Ale já jsem chtěl změnit. Varianta. Aha, nahoru dolů měním mecha. Stormcrow. Hsinx. Nevím, co to je.
Nova. Tenhle má jump. Ale proto má horší statistiky asi. Laser, plasma, laser, plasma. Zajímavý. Jenner. Speed, hele, tenhle je rychlej. Armor 0, no, tak to by mě hned sejmul. Něco, co má velký armor. Tenhle je úplně nejrychlejší. Dire Wolf. To nemůžu, jo. Proč? Moc těžký. Warhawk, ten se mi líbí. Warhawk. To jako mám jeden skok a dál už nic, jo. A čím si to snížím, tu váhu, že si tady seberu něco. Nahoru dolů je šasí. Jo, šasí. Doleva doprava varianta. Trojúhelník abort. Kolečko group weapon. Gargoyla. Summoner. Vše do kola, tak já si mu tady... Plazmy má jenom. Jak to, že tenhle ten toho má víc? Tak nemá smysl si brát toho, kdo toho má méně těch věcí, ne? Tohle svému Samonra. A ještě jako tady ty zbraně. SSRM. Nejsou to ty blbý rakety? Myslím, že ne. Tohle nevím, co je. Takže necháme to PPC. Takže tohle, jak si to vemu? X. Uvidíme. Já jsem si tam nedal skok. Podíváme se nás ještě. Jo, má to jeden skok. Dva skoky a může mít jiný zbraně. A Gauss. Gauss gun. Necháme si jeden skok a tohle, jak to je, tak. Vidíme. Tak já si vyskočím, abych viděl, jak to vypadá. Rozjedu se. A skok. Já letím. Jump jet. Už mi to spadlo. Já mám 8 jumpů. Jo, tamhle mi to nabíhá, ale je to zelený, naše divím, že to není vidět. Jo, SSMR, tak to jsou přesně ty, co jsem nechtěl. Tohle jsou nějaký koule. LRM, to taky nechci. M, laser, PP, co je co? Skočíme si do vzduchu. Tady skoulím. Co kdybych si na to vles? To si tak vysoko nevyskočím. No, že by to bylo nějak účinný, se říct nedá. Mám naprosto neúčinný zbraně. Něco tam bylo potom. No, jsem tady uprostřed. Takhle mu naklepu, mu je to úplně jedno. Já jsem chtěl tady tohle si vzít. Červená. Tady něco je. Mega laser. A ty seš ten, co se zdává. Tak ti to ustřelím ty ruce, tak. Se schovám tady za kopec. Skočím, takhle se, když budu ve vzduchu, asi moc neschovám. Těch tam je, to mám všechno povraždit, jo. To jsou ty vzdávající se tamhle. Musím pryč, musím pryč. Tady za kopečeky. A ne. Tu hej. Nechoďte ke mně. Doufám, že mi to zase nevyhodnotí, jako že utíkám z boje. Z dálky vás chci oddělat úplně v klidu.
Jak mám červenou ruku, to není dobrý. To do mě sypou. Ono to střílí někam na ten zaměřovač úplně blbě. Už mi bliká červená ruka. No, ten si tam stojí na kopci a sype to do mě. Jdou po mně prostě. Oni si tam nemůžou chodit jen tak. To není dobrý. Já jdu tamhle za... Já nemůžu jít za kopečky, když mě to vyhodnotí, že utíkám. Já teda jako utíkám, jo, to jo. Ale ne z boje. No už. Ne, ty to na mě sype. Au. Tady nejsou žádný pořádný kopce, za který bych se schoval. Oni jdou všichni po mně, já se tam ani netrefím. Co když můžu to vypnout? Já nemůžu ten skok vypnout. Já můžu letět dolů. Nějaký normální zbraně, tohle jsou ty blbí. To když to přelezu, a jde to přelíst. Když jdi, já jsem se tady nějak zasek. No tohle úplně k ničemu. Ne, není. To jsem mu odseknul. Tohle je úplně k ničemu. Lasery jsou nejlepší, podle mě. Už mám jenom jednu ruku. Ale to jsem znehybnil. Dobrý, jsou tady ještě asi tyhle dva. Možná jsou poslední, jenže já je nedostanu. No. Vyleze, vzdává se a oddělá mě. To nevím teda, jakou taktiku tady mám použít, jak ji mám sejmout. To opravdu netuším. No, tak tohle mám. Proč je u tohoto A, když já mám všechny ty zbraně? Select weapon, dobře. Pick group. Aha, já si je můžu dát do jedné grupy a střílet jako tři na jednou třeba. No, takhle. Tady to PPC, není to náhodou nějaký EMP? To asi není, to by to bylo EMP. Že bych jim vyřadil elektroniku. A když tady není ani popis toho, co ty věci dělají. Když budu mít dva skoky, co to znamená dva skoky, když já jsem jich měl 9. Zkusíme tohle. A... Tohle jsou ty blbý rakety s SRM. L plus, to je ta low plasma, nebo... Ne, to je velká plasma. A Gauss nevím, co je. Ne, já jsem to myslím, že to je ovládání. Takže kolečko, teďka. Doleva, doprava, takže tohle bude jedna zbraň. Tohle bude druhá. A tamhle to nevím, to asi zůstane třetí, nebo ji nebudu mít. Accept, accept, accept. Tak, blbý je, že všichni ty meši jdou po mně. Najednou, jdou po mně. Takže, co dělá to Gauss? Jedna kulička, aha. To je plazma, tohle jsou ty rakety, jo. No, takže tady akorát vyzkouším, co dělá ten skok dvojtej. Vyskočím. A nic. Možná jsem vyskočil vejš. Tímhle mám někoho trefit, jo. Třeba mě netrefí, když budu nahoře. A nebo ten jump vydrží díl. Vystřílím schválně všechny rakety tady do toho, jestli to k něčemu bude. Vypadá to, že to vůbec k ničemu není. Vůbec nemá smysl.
to vlezu. Já na to nemůžu vlíst, ale odpálil jsem to. Hezky. Hele, ten Gauss bude nějaký silný. Ale musím se u mě trefit. Ty se tady hemžej. Já se tím netrefím. Má smysl vůbec... Ve vzduchu mi to připadá bezpečnější. Má smysl vůbec mířit tím zaměřovačem? Ono to střílí stejně nějak šejdrem. Tohle bych si chtěl vzít ale tu věc. Já jsem vždycky ve vzduchu, když si ji chci vzít. To nejde, tohleto. Jak tady mám bojovat? Ještě to pohybování tím zaměřovačem je reálně zpomalený. Netrfím, já ne, mířím, ale netrfím, musím vedle. No, už jsem celý červený. Sejmuli ve vzduchu. No tak to nevím, jak mám tohleto udělat. Když tady nemám úkroky, bez úkroku to prostě nejde. Já jsem skončil ve třetí misi. Option. Obtížnost si můžu snížit. Co když si nám jiný ten? Nebude tady. Jak to, že tady jsou jiný věci? Co to je? Tady si nám dvojku a tady je recenter, recentrovat torzo. Zoom in out. Tam to vůbec není. Torzo left. Vyber cíl. Torso right. Tady jsou úkroky. Co to má znamenat? Proč to tam u toho není? Dáme si lehkou obtížnost teda. A ještě k tomu tohle. Já jsem teda další tlačítka snad ani neskoušel. Uvidíme. Ne, to je jenom otáčení. Ale zoom. A jak to odzoomnu? Já už to neodzoomnu. Můžu si tady mít cíle. Mám nějaký navádičky, třeba ty gausový. Takže já nevím, čím se teďka střílí, sakra. No, střílím do něj. A je po něm. No, jak mám tady tím něco trefit, to mi teda vysvětlete někdo. Schválně, když bude červený, jestli ho to opravdu trefí. Tam běhá. Nejsem schopný ho zaměřit. Podle mě ho to stejně netrefí. Takže něco ulítlo. Takže už jich má nula. No ale teďka dělá žlutý zaměřovač, předtím byl červený. To byla jiná zbraň, ale jestli to má nějaký vliv. No ale ono to sejmulo, zázrak. Tamhle věc a tamhle ten tam čumí. Proč se nehejbe? No trošku pokropím.
Já to mám maximálně zoomnutý a teďka... Čtverečkem se střílí teď tentokrát. To tam nedoletělo, to spadlo uprostřed letu. Jak to, že teďka po mně nejdou? Si tohle teda vemu. Ježíš, já mám otočenou hlavu jinam. Já nevím, čím se to centrovalo. Jo, tamhle nahoře to asi vidím. Jo, už jsem srovnaný. Ne, nejsem. Nebo jsem? Já nevím. A vypadá, že jo, teď už jsem srovnaný. Já jedu na maximální zoom. Takže to vypadá, že jdu hrozně pomalu. Třeba je mám nejdřív oddělat, oni se možná naštvou, když jim to zničím. A pak jdou všichni po mně, takže co když je nejdřív oddělám? A pak to teprve zničím. Já už jsem se těšil, že to bude mít... Že to bude mít úkroky a ono prdlajs. Jsem ho probudil. To bude můj konec. Když ho takhle zaměřím a vystřelím to. Aha, oni jsou naváděcí, akorát to musím zaměřit. Já na to ještě přijdu. Tak. Ono, já na to musím chvíli mířit na něj. Ono to až za chvíli zaměří. Lokne ho to. A pak jsou z toho naváděčky, no. Tak to už je lepší. Tam nejdu, kam já půjdu. Musím je překvapit zezadu. Takže s tou udělám taktickou hru. Tamhle někdo je. Díky tomu, že mám velký zoom, tak oni mě nevidějí. To se mi líbí. Já ho teda probudím. Ale já ho probudím naváděčkama. Neprobudím. Ono to na dálku nefunguje. No prčic. Ne, já nemám teď. Co je, proč to nezaměří? Jsem daleko, jo, nebo co? Co znamená, že to bliká? No, tak zaměř ho. Já zkusím vystřelit. To taky zkouší. Když je žlutý zaměřováč, tak ho to zaměřilo. Červený, tak nevím. Nepomně ještě někdo. Už máme jenom 18 raket. Zaměříme. No, asi nezaměřím. Je žlutý. Doprčit vedle. Ale jo, možná to zabralo. Kurvalám se mu noha. Tak nakonec jsou to dobrý rakety, když jsou naváděcí. Jenže já už jich mám jenom 6. Budu se muset vzít jinýho robota, který jich má hromadu. A nemám ještě ani červenou nohu. To je nic zlýho. Vypadá, že ne, tohle bych si mohl ukrást. Třeba mi to dá nějaký rakety. Mám jenom 6 těchto těch. Nedalo mi to nic. Akorát jsem se tady prozradil určitě, že jo. Někdo po mně totiž asi jde. No jo. Posledních 6 raket. On jde. Tak teď já. Jak si střílet tím, čím se nestřílí. Tohle už naváděcí nebude. To prčic. Nohu jsem ustřelil. Ha. Jsem všechny zabil? Tak fajn, teďka jenom tohle rozsekám a je to.
Já vystřelím a teprve potom se mi ten zaměřovač změní na žlutý. Já nějak nechápu s těma zaměřovačema. To jsem si chtěl ještě sebrat. No jenže jsem tady jel, hrál jsem to na plný zoom, takže jsem je dokázal zaměřit. Když ten zoom nemám, tak tam vidím pár pixelů a to nemůžu nikdy trefit. No 9000 bodů, koala márna. Ale nevadí, hlavně, že jdu dál. No ale taky jsem si dal tu lehčí obtížnost, takže možná je to tím. No jenže asi nastavím zoom a už to neodzoomnu. Co jsem si měl podívat na to ještě, na to ovládání, jak to tam je. Možná tady nemám nastavený tlačítko nějaký. Já jsem se nepodíval, co mám dělat. Ježíš, zase něco chrání, to po mně nechtějte, tohleto. Tohleto mám chránit. Tam musí tyhle rakety, které se mi nelíbily. Prčit, jsem si to změnil. Takže mám asi zaměřený, jo, jako jednou zaměřím. No, jak seš rozsekanej na hadry. Co to tady lítá a... Zaměřte mi ho, tak. Pálím. Proč k němu jdu? No, moc účinný nejsou, no. Když si tady budeš lítat, to teda ne. To vysvětlím. Názorně. No to prostě nevadí ani, se mi zdá. Už z něj něco upadlo. Les. Ježiš, já už nemám. Tak. Sejmutej. Není tady trošku moc. Já nemůžu teďka skákat. Zoom, sakra, ne? Já jsem chtěl skočit. Je tyto ovládání různý. Já na tom přiblíženém radaru, nebo detailním, jakou vidím, nebo tam mám zaměřenýho, tak je vidět i, jakou má barvu stav těch noh. Je červený. Už není. 70 raket, to nevím, jestli nevystačí. Já jsem se tady zamotal tady v tom blbým... Co je tohleto? Já to tady furt sbírám a úplně k ničemu. Jo, měřte mi ho, ježíš, jsem si ho přepnul. Wow. Aha, ono asi stačí zaměřit prostě jenom tímhle, tím červeným. To nedal. Jsem to nezvládl obránit. Já jsem furt chtěl zaměřovat nějak jinak, jakože musím na něj mířit, ale ono stačí na něj dát ten lock asi, nevím teda proč to potom žloutne a proč to červená ten zaměřovač někdy. No, zoom in out. Jak mám jedním tlačítkem dělat in out? Dvě volby. A dokonce tam jich je víc, ještě Jump Jet Launch. To nechápu. Jak může být na jedno tlačítko víc funkcí? Třeba když držím něco navíc. Start, pauza, ne. Tak já nevím. A hlavně mi není jasný, proč tohle to tady vůbec nemá. Můžu si to předělat nějak. Tohle prostě nechápu. Jak to, že to tam... Tohle ovládání by mi vyhovovalo. Dolevo doprava změnit. No to je hezký, ale... No se mi to tady pak rozhodí všechno. No já si tam musím dát tu dvojku. Nevím. Nerozumím tomu.
Dělám zoom in out, no nevím jak. A navíc tady zase nemůžu zkoušet, protože oni útočí a musím zabíjet rychle. Já jsem si mohl dát jiný zbraně, víc těch naváděček, jenom ty naváděčky bych používal asi. Takže teďka zaměřuju tímhle. A zbraně měním a nevím, či měním zbraně, to mám celý rozhozený kolečkem, to je asi stejný, ne? No, takže půl hodiny tady měním zbraň. Teď zase neumím vystřelit. Čtvereček, že jo, potřebuji zaměření. Když mám schválně mířím jinam a vystřelím, tak to je stejně do něj, prostě toho, koho mám takhle zaloknutýho. No tak já nevím, proč tady zaměřuji takhle složitě. Tebe zaměřím, střelím do něj. Znova. No. Že já teďka nemůžu skákat. Nějaký tvrdý tenhle ten. Tak, po něm. Tady je někdo, odpálíme ho. Tuhej. Tohle, odpal to, no. To tady kosí. Ten je tvrdý. Cipni. Mě došli. Mám ještě druhou várku. Tak. Tohle vletí asi do zdí. Ještě jsou tam z druhé strany, je tam hodně. Hodně jich tam není. Teďka nemám kroky, takže musím dělat takovýhle speciální obchmat. No, to je trapný. Nemůžu to přeletět, nemůžu nic. On se tady schová za roh a vyhrál. Jsem zaměřil někoho, koho jsem nechtěl, ale nakonec to bylo dobrý. Zmatek v tom ovládání, ještě když mě nechali hrát na to první ovládání, na co jsem si zvyknul. Teďka musím to druhý, kvůli tomu, že to první nesmyslně úplně nemá nastavený zaměřování. To mi hlava nebere. No, takže jsem zvyklý na to první. Dám si změnit mecha. A já si ho změnit nechci, já ho chci jenom takhle. Počkej, tak to, že tady mám toho Madoga. Nechci to. Summoner. Já nemůžu už summonera. Aha, ono asi na každou misi můžu maximálně někoho jiný. Tohle to červený, ten ukazatel, to je asi zlý, nebo co? Vane, k čemu to je? Sinks, jako se potápět můžu, nebo co? Tak já to zkusím, tohleto. Nechci, já potřebuju tam ty zbraně. SSRM 6, anebo 4, nevím, co to znamená. A já vím, co udělám. Já budu tak zlej. Já totiž udělám tohle. Čím se to vypíná? Doleva, doprava. Udělám B, B a B. Všechny budu mít na jedno tlačítko. Jsem na to zvědavý. Tak, teď si asi budu plíst všechno. Kolečkem přepínám zbraně. R2 zlokuju věci a čtverečkem střílím. A do toho trojúhelníka X plyn. Takže někoho si loknu, musí tohleto všechno počkat, si loknu někoho tady a odpálím do ní všechno. Jste si mysleli, že na mě budete machrovat? No, no ti to nestačilo. Tak, tak se mi to líbí. Ty jsi nějaký pomalý, ty budeš silný. Koukáš a nevíš, co se děje, co? Heh, jsi z toho na věty. Tak.
Láky nepřítel. Jo, on tady vysazuje. No tak to, on už je vysadil. Kam to letí? Vy to mělo letět za ním. No nic. Tady nikdo není. Jsou jenom tyhle ty nový. Jak to, že žije? Takovou salvu přece nemůže nikdo přežít. Jau. Ty. Nebudeš střílet do té elektrárny, nebo co to je? Protože pak budeš mít co dělat se mnou. Tak. Nedal si říct. Co vy, vy vypadáte jako malí ňoumové. Nedocházejí rakety. To není dobrý. To je taktika, se kterou jsem nepočítal. Cípnul. Kam střílí? Není náhodou hodnej. Doufám, že ne. No, teď mi to došlo. Sejmul. Dal plný plyn dopředu. Tady se něco děje a tamhle něco velkýho nalevo. A to snad není robot. Ty jsi ještě horší. To hezky ho to zametlo. Je to tady nějaký, ale... On mi střílí do radaru, ty parchante. Pojď si to rozdat se mnou. Radar se neumí bránit, tak. Ochránil jsem to. Jenom díky těm naváděčkám teda. Sice mi rychle došly, ale tyhle ty zbytky už jsem dodělal. Špatně tam rozeznávám ty silný roboty od těch slabých. 10 000 bodů. Furt jsem jenom Mech Warrior. Žádný filmeček, jak to, já jsem se na to tak těšil. Fáze 1, fáze 2. Ježíši Kriste. Fáze 1. Znič aktivní skupinu mechů, aby jsem získal nějaký rank. Fáze 2. Střílej na nějakou kouli, aby vysadila mechy nebo co. A znič tyhle mechy. Střílet na mech. Když budu střílet na nenapájený mechy, tak to způsobí, že půjdou po mně. Co to znamená? To bude nějaký komplikovaný. Nyní jsem se nepodíval, co mám za mecha. Kdybyste mi tam dali úkroky a pořádný mise, to by bylo teprve něco. No a teďka nemám moje oblíbený. No to se musí držet. A... Tuhej. Nějakou kouli mám sejmu. Tady tu kouli. Druhou vlnu mám přežít. Já nejsem dobrý v tomhle přežívání tady. Tady někdo je, ne? Testujeme to. On byl vzády, nevěděl o mě. Tady stojím, vůbec se nehybu, ne? Že by mi to... No, možná by mi to pomohlo, kdybych se hýbal. Bych si mohl chcípnout, ne? On není ještě ani červený. To vypadá jako nějaký multiplayer, ale nějaký deathmatch, ne normální kampaň. No, už mu červená trošku noha. Měl bych si vzít nějakou jinou zbraň, tohle nějaký naučený. Už chcípá. No to bylo dost teda.
Musím vzít něco jiného. No tohle je lepší, ale stejně mě dostal. No tak první dvě věci jsem udělal rychle a druhou vlnu jsem nepřežil teda. Když jsem to zkoušel těma raketkami, jsou na prd. Když jich mám málo, tak jsou na prd. Ale já si je tady můžu možná přezbrojit. Takže co tady máme? Jo, to je Kid Fox, no, Armor 2. Tady má všechno Armor 2. Ne, tady tu měním blbě. Teď je to, ale tady budu muset mít něco lehkýho. Všechno je přetížený. No, ještě tohle slabší. No, takže já si nechám tohohle. Jumpy vůbec nemůžu používat, sakra. Zase nemám čas to vyzkoušet. A tady, no co tady s tím udělám? Ačko, tohle bych dal na Bčko, tohle bych dal na Cčko. Ale počkat, když si změním jumpy, tak jsou tady tyhle ty jiný. Mega Laser a Gauss. To zkusím příště. Takže nejdřív jsem mu ty naváděcí, tím udělám ty dva úkoly. Pak si to musím změnit a oddělat ty silný roboty. No, že by to nějak... Protože to teďka nejde tak dobře, jak to šlo. Jo, protože já jsem ho nezabíjel tímhle. Já jsem ho zabíjel tímhle. Nebo ne, já už nevím, co jsem dělal. Myslím, že jo. Mu to vůbec nic nedělá. Teď předtím jsem ho rozkrájel jako nic a teďka je to prostě divnost. Ještě jednou to zkusím. Mám si rovnou tenhle. Divný. To nechci. Já jsem asi sejmul tohle, ne? Já jsem nezabíjel toho robota. Musel jsem ho zabít. Mu to nic nedělá, jenom mu to ustřelilo nohu. No. Teď se na něj rozeběhnu a oddělám ho. Došli. To čumíš, teď nevíš. A nemůže se, mně se líbí vždycky, jak když mu ustřelím nohu nebo něco. Tak on se nemůže hejbat. Takže ani ke mně zatočit a zabít mě. Tady někdo chodí. Ostatní stojí. Já jdu radši takhle z dálky. Já jdu někam do rohu a bude zkoušet zabít po jednom, pokud se tady nevumlátím. Už on po mně jde. No, odstřel mu nohu, ať se neotočí. Oprčic. No, rovnou chcípnu. Já jsem to přežil, druhou vlnu. A ty tamhle ještě jsou. Co se mělo znamenat? No, divná mise teda. Skoro taková, řekl bych, až nemise. Jo, já jsem tady dokazoval, že mám nějaký skill, že mám nějakou schopnost, abych dostal novou hodnost, jsem komandér Nova. Aha. Tak už to chápu, no. Tak to nebyla mise, to jsem jenom dokazoval, že na to mám. Nějaká zkouška. Zničit cokoliv. A všechny oponenty, jo, nebo co, který jdou proti mě. A doufám, že budu mít čas. Já
asi jsem se nepodíval, nenakonfiguroval jsem zbraně, oni mi dají vždycky jiného robota. A není tady náhodou vždycky na tom obrázku jiná planeta? Teďka tam byl takový měsíc šedivý. Tak všechno, co je proti mě, mám zabít. Tady mám lasery, machine gun, to je tohle. A proč tady mám 4 plazmy? To nechápu. Jako kdyby mi ustřelili ruku i s tou plazmou, abych měl ještě, jo. Nevím. Každopádně cíl mám někde tady, takže já jdu za cílem. Tam je taky někde mech, ale to bude asi až za tím kopcem. No a když udělám ten zoom, tak zoomuju takhle. No a jak se vrátím s tím zoomem? Mám pauzu. Select mi zobrazí, co mám dělat. Aha, hele. Počkat, co se tady děje? Jak to, že to zmizlo? A jde to jinam. Já když to držím, tak zoomnu. A potom když jenom zmáčknu, tak se to vrátí. Aha. Tak já si ho tady přizoomnu. Ježíš, on odlít. Stůj, nech se zabít. Mě střílí na ládečky. Ten je nějaký tlustej. Mě tam ten laser ani nedoletí. No, tlustej, ale k ničemu. A někdo je za mnou. Tak to, že už tam není. Zoomnu si ho. To je nějaká zase výsadková loď, nebo co? Ne, to je on. Parchant. Vypadal jak loď. Střel jsem mu nohu a teď spad po čumáku hezky do betonu. Můžu si to zoomnout, nic tam nevidím. No tak už umím zoomovat, ještě tam byla ta, ještě to jumpování, počkat. Takže když si otočím hlavu a pak zmáčknu. Nějak by se to mělo resetovat. No to nevím, to se nějak neresetuje, ještě nějaký jumpování bych tam měl mít tak tady tím způsobem. Já si to radši přiblížím. Nevím, jestli to tam dolítává. Asi ne, protože mu to nic nedělá. To je blbý, že to má takovýhle krátký dosah. Teď ho to zraňuje. Tak, a čumákem do betonu. Tady někdo je. No, oni na mě normálně nalítávají. A maximální zoom mám. Tam trošku vejš. Když mám maximální zoom, tak se blbě míří právě. No, teď on začne kličkovat a hlavně začne střílet a to už bude blbý. Tohle nepřehřeju, touhle zbraní. To je jediná výhoda. Zase tu sťoch. Hodí navádečky. Jsem trefil ve vzduchu, já nevím jak. Zmizni s tím zoomem. Sedni už na zem, sakra. Jsem ustřel nohu. Tak, máš to. Schovat zoom. Najít dalšího nepřítele. Tamhle něco na tom je. Já to chci zničit na tom kopci, na tom vršku. Než on sem přijde, já musím... Ale nedaj mi pokoj. No, teďka bude chodit sem tam a za chvíli se vznese. Tak
tenhle si vypadá, že se nevznese. Tak tohle. No a sakra, to mě pomňází tyhle ty koule, to nemám šanci uhnout. On se ale netrefil, ten blbej. No, ne, že já bych se trefil zrovna. A tam ani nedostřelím, tak se nemůžu trefit. Jestli je dobrý, když na mě čumí, střílet mu do nohou. To asi moc není. Ale teďka mám chvíli času, abych se mohl podívat, vypnout ten zoom. Tamhle se na to podívat. Co to je? Kdybych to rozsekal na hadry. Tamhle se něco válí na zemi, nevím, jestli je to nepřítel. Asi ne. A mohl bych to zaměřit, ne? Mohl bych si to sebrat. To je něco k sebrání. Lékárna! Hele, jsem úplně živej. Tohle odprásknu. Co to je? Aha, to je věc. Oni jdou po mně dva. Já jsem se lék, on se zoomuje i ten radar. Jsem se lék, že jsou hned za zadkem a jak jsem to odzoomoval, tak zase zmizeli. Tenhle už ale za zadkem je. Tenhle je dokonce před zadkem. Aby ty letecké schopnosti měl nějaký extra. Právě, že vůbec neví, kam chce letět. No, tak teď jdou dva na jednou. To není dobrý. Čtyři. To není dobrý tohle, to se mi ale vůbec nelíbí. Machine gun. Co kdybych si vzal machine gun? Zkusil je pokropit. Kropit tohohle. No, když se s tím trefím, tak je to dobrý, jenže ono to střílí úplně jinam, než je ten zaměřovač, jo, jak to pomalu lítá. Ten to bude ve vzduchu, ten, co je nade mnou. No jo. Tak pojď, kydni si sem. Já tě nakrmím koulema. Tak, dolů hezky, tak. To je Barhand. No, trochu jsem ho poškodil. Že on si tady furt bude lítat. Tímhle nevím, že to nějaký blbý zaměřovač. No, samozřejmě je to logický, že to střílí vedle, ale mělo by to střílet podle mě trošku stejně líp. O, a to dokázal. Podle mě, i když oba se nehejbou a já na něj namířím doprostřed, tak ho to stejně netrefí. To je další mise. Ale já myslím, že to přeruším, protože já vidím, že tady žádný filmečky nebudou. A zkusil bych tam tu sadu misí po čtyřech. Jestli když dokončím čtyři mise, jestli to vůbec zvládnu. Tak jestli by nebyl nějaký film. Escort. Nějaký vlak lítající. Takže ještě se podíváme jenom, jak to vypadá. Já z toho vylezu. A dám to. No jo, ta planeta se mění. Teď je jiná. Teď to není měsíc s kráterama. Oni mě tam vždycky vystřelej, proto řeším tu váhu, jak těžkýho robota si sebou můžu vzít. Skortnout to mám, když to neletí. Ještě jsem do toho naboural. Tohle je tady skorta. No, oni to chtějí zničit, ne? Na to lítají rakety. Tohle je co? Lítající vrtulníci. Jsem chtěl říct, lítající nepřátelé. Ale už to leze. Už to jede. No? To je ta eskorta, jo, takovýhle kus ventilace. No dobře, takže já to nekvitnu. Jo, kvitnu. Takže já to musím pauznout, potom zmáčknout select, aby se mi objevilo tohle menu a potom to teprve kvitnout. Tak,
Takže žádnou odměnu v podobě filmečku jsem bohužel nedostal. To je hrozná škoda, protože ty výbuchy byly excelentní, to bylo perfektní v tom intru. Ne, ježiš, ono to má zpoždění, já zmáčknu a ono to až za sekundu zareaguje. Já jsem myslel, že to nezareagovalo a znovu jsem to spustil. Speciální způsob kvitování hry. Takže teďka zmáčknu, až teď to zareagovalo. Teďka zmáčknu trouhelník, tak, kdybych si mohl vzít ten druhý klan, tak já si vezmu druhý klan, uvidíme, třeba budu mít červeně vytapetováno. No, to zase bude úplně stejný, akorát budu mít jinou tuhletu značku na sobě, ne? No, je to jiný. Tohle už vypadá podobně. To má 5 FPS. No to vlastně. Vodopád, hele. Taky mají šišatý držky. Ale jak s nima padali do betonu, to bylo pěkný. Žádný výbuch. No, filmeček by byl určitě až na konci, kdybych to úplně dohrál. Ale když si tady dám, to bude asi nějaký hrozně těžký. Tohle třeba. Vlčí draci. Znič všechny mechy. Planeta F-Ciller. Podíváme se na mechy. Nova. Gender, Kid Fox, jsou úplně stejný. Aha. Něco silnějšího si vemu tohleto. PPC. Vemu si tady PPC, ať už je to, co je to. A ještě si to grupnu takhle dohromady. A jedna megaplazma. Dva jumpy si beru úplně zbytečně. Za prvý s tímhle neumím skákat. A za druhý, ani nevím, co ty dva jumpy znamenají. Když jsem si to minule vzal, tak nevím, možná jsem byl vejš, nevím. Ale ještě jsem se chtěl podívat tady. Když to zoom in out už umím. Jo, když zmáčknu oba boční, tak Jump Jet Launch, tak tím vyskočím. Aha. A když spodní, tak tím vycentruju otáčení hlavy, ale to nedělám. Tady totiž můžu jít rovně a otočit tu hlavu, takže koukat do boku a jít rovně někam jinam, ale to už bych vůbec pak nevěděl, kde jsem. Navíc by mi to ani k ničemu moc nepomohlo. Takže já zkusím skočit. Ale to je stejná grafika té planety, na kterou jsem letěl teďka naposled. No. Takže zkusíme, jestli se mi podaří vystřelit se na Mars. Podaří. Tak co jsou ty PPC? Jo, to je tohle. Ale ono to docela zmasilo, se mi zdá. No sakra. Letí posily. Co to je? Na nějakou divnou nohu. Na vystrčenou dopředu. Přistáň. Bojují jako mech. Ježíš, on jde zase do vzduchu. Zkej s ním mám crcat. Cože? Tak to teda pojď. tenhle srab tady lítá. Aby bojoval takhle. Tak, nožičku jsem ti odpálil a seš tu, hej. Tak kdo půjde další? Jo, ty seš ten bojácnej, no, co se tady bojí.
Myslel, že letí rychleji, že on už skoro zastavil. Tak, teď ho to voholilo pěkně. Teď ho to hezky dostalo a čumákem do hlíny. Tohle, co to tady na mě zkoušíte? Prosím vás. Oni to vyzkoušeli a funguje jim to. Na tohle nechci, tohle zbraň, jako dobrý. Ale hrozně pomalu letí, takže já nevím, jestli si mám nechat tam, nebo... Možná si ji nenechám. To je moc zlý, nemůžu na ně být takhle zlej zase. Nebo bych si možná mohl nechat jednu, no nemohl. Nic se nemám, jo. Tak já když to takhle přepnu. Přepnu. A když si tady vemu víc plazem, tak ono mi to zase přehřeje hrozně rychle. Machine gun. Co když si, schválně zkusíme to. Dám si všechny plazmy na Bčko. 4 plazmy. To jednou vystřelím a konečná, ne? Přehřá to. Uvidíme. Takže se ukažte. 4 plazmy. A teď na něco vystřelím. No něco extra teda. Tady jsou věci. A doteďka nevím, co ty věci znamenají. Machine gun jsem si asi sebral. To jsem měl, ne? Já nevím. Jsem asi měl. Tady něco je, proč to je v tom šutru? Střelit to nejde, asi to brát nebudu, když mi to na nic. Ten zase tady lítá. Tady dopad někde. Přeřívá se to pěkně. Okay. Jsem do něj jednou střelil a ono ho takhle rozsekalo. Dobrý. Tam jsou ty tanky. A já jsem ještě celý modrej. Asi použiju zoom. Takže já tam nedostřelím. No tak pojďte. A to tady budu zkoušet, až vám to... Jau. Tak asi nebudu. Ty parchante nevidíš, že tady mám práci. Rušíš mě. Teď snažím se zabít tanky. Tak teď zabiju tebe, no. Mohl to být zabitý tank. No. Hlavně, že mi sem lezete. Tak. Jedna rána je tu, hej. Dívám se konečně, doufám, že mě nebude nikdo rušit. Mají ve zvyku. Tak, někdo je zase u mě. Ne, já jsem chtěl zoom pryč. Pěkně do šišky dostal. To jsem ani já nečekal, že jsem takhle dobrý. No, když se s tím chytře trefí do hlavy, tak vypadá, ale už nemá nohu. He, zkoušíte ji na mě machrovat a už nemá nohu. Bez nohy, ten už nebude moc dobře chodit, takže já jdu radši tady na toho. Ty jsi nějaký silný. Tak už radši nejsi vůbec tak. No jo, my nemůžeme chodit. My tam čumíme a čekáme na smrt, hlavně, že jsme machrovali. No, co to tady máš zakreslený za logo? Já ti ho trošku vyčistím. No, promiň, to bylo do čumáku, já mířím trochu blbě, no, tak teď. Ježíš, zase špatně. No, tak jsem se bohužel netrefil. No, tak jsem jim to tady natřel, že nevěděli, čí jsou. Takže to je první ze 4. A ještě 3. A pak se něco stane. Nebudu číst, nezajímá mě tady to. Kde mi děkujou, jak jsem strašně dobrý. Znič všechny mechy. Ano, tak se mi to líbí. Žádný složitosti a všechno prostě rozsekej nádry. Planet Volan.
krycí jméno Šrapnel. Zelená planeta, zeleno-oranžovou, šedá. Jenže teďka mám zase jinýho mecha, oni mi to vždycky rozhodějí. Já jsem tak hezky specializuju na něco. Můžu házet tady ty koule, je sice fajn. Takže nevím, jestli to tam dojede. No, moc účinný to teda nebylo. Už jsem celý žlutej. No, už nemám nohu. Co je tamhle to? Taky mech a neví o mě. Jak to, že já jsem ty PPC vystřílel? Jak je to možný? To tam nedoletělo. Naboural jsem do skály. Ne, pořád ho to neprobudilo. Pořád se nehejbe. Já mám zoom, takže to vypadá, že jsem blízko, ale nejsem. Teď už vypadá, že ho to probudilo. Ne. On se probudil sám. Jednou nohou ti to nejde. Co je? Ježišmarja, nechte mě chvíli taky se tady pokochat na jednonohýho. Tak. Další jednonohej. Jsi tady nějak vysadil? Ježiš, tenhle tlustý. Zkusím na něj nějaký megalaser. Co to je za fusko? Já nemám nakonfigurovaný zbraně, no a pak tady lítám jak hadr na holi mezi nima. Koukám, že on není moc chytrý. Jsi tam nechal ustřelit nohu a teď tam bude čekat, až ho dodělám. Ne. Bude čekat, až ostatní mě dodělají. Oni chodí s těma otočenýma turetama. Otočenou hlavu. Když měl otočenou hlavu, tak zase nevím, kam jdu. No. Takže... Já si tady dám... Ne, já jsem nechtěl tohleto. Já jsem chtěl mecha a nakonfigurovat zbraně. Tady nemůžu si tam dát něco, co má větší... Můžu. Větší armor. Tohle. Summoner. A to je ten můj oblíbený. Tak co on tady má? On tady má naváděčky, ale ty jsou jenom dvojkový. To jsou po dvou raketách, jo, nebo co? Asi ne. Ale asi budou slabý. A co tady má? Já bych potřeboval tu plazmu, to tady nemá. Plazma se mi líbila. Ta nepřehřívá, ty čtyři plazmy, jak jsem měl. Tak já jsem mu něco jiného. Hellbringer. Plazma. S plazma, M plazma. Hodně gunů. Gany jsou dobrý, ale blbě se s nima míří. No a pak se vyplejtvají, ta plazma nebo laser. Jo, to je laser tohleto. Takže zase nevím, co je lepší, jestli laser nebo plazma. No a co když si ještě něco jiného? Summoner, tady ty nejdou. Tohle. Plazmy. Má tady plazmy. Tohle si vemu. A nebo takových naváděček. Jenže záleží, já to hned vyplejtvám, ale to musím vyzkoušet, tohleto. To si dám všechno na jedno. To bude sranda. To bude smršť. Oni mi dojdou a pak tam budu s pifátkem. Zaměřit, odpálit. Vybrat nejdřív. Mám vybráno. Jsem to vystřelil do blba. Tak. On nemůže přežít. To je jedna salva na jednoho nepřítele. Jak to? Že by ho to netrefilo? On je tady za těma troskama. To tady plejtvám. Sejmu toho ve vzduchu. Nesejmu. Tak.
Já se taky přehřívám tady z toho, jak je to možný? Ale na to už nebudu plejtvát. Tak. Když oni jsou tady všude. Strašný. Jak to, že je nemám ani na radaru? Musím je tady trochu prořídnout. Ježíš, tohodle chci zaměřit, ne toho, kde je 10 km za ním. Ten je silný. Ale mě neodolá nikdo. Hodil po mě torzo. Ten radar, oni mi asi zničili radar nebo co, protože mi to nějak nefunguje. Jak to, že ještě žiješ? Přežil. Když to je asi jiný. Ty tlačítka, to je strašný. No. Já mám jednu nohu. Ne, on má jednu nohu. Dobrý, tak toho nechci. To je tam bezbraný a trošku uteču. Tak. Je bezbraný už úplně. Tohle doufám nejsou roboti. Vypadá, že ne. Tohle ale jo. Už mi došlo všechno a mám jenom PPC. To je sice účinný, ale nemůžu s tím nic trefit. Jako když tady toho krysáka, který takhle rychle běhá. Nožička to odnesla. Co budeš dělat? Čekat na smrt? No, to jsem dělal i minule a pak jsem chcít, protože mě někdo oddělal ze zadu. No, tenhle má otočenou věž, ten je moc chytrý, to nejde. Ale schytal to a znova. Otoč tu věž. Tak se mi to líbí. Z toho radaru to není úplně dobrý. Ne, lítáka ne. Teďka, když nemám naváděčky. Já ho trefil. On se dvakrát. Nezabíjej mě, prosím tě, ne. Já tě jenom zabiju. Jak to, že ještě žiješ? To ještě není všechno, Ježíši Maria. Jo, to je ten s tou jednou nohou. To je asi poslední. A teď se k němu přiblížit tak, abych nepřišel zrovna ze strany, kam má otočený hlavně. To je nějaký baráček, ne? No to jsou všechno trosky baráků. Prozkoumám ho zoomem. Koukám, že to má dlouhý dolet, tohleto. To by mohlo vyjít. Ohoho! A takovou dálku. Co, je to všechno? Není. A sakra. Já už jsem myslel, že jsem vyhrál. To není dobrý, já už mám jenom tyhle ty. Třeba bude tak blbý a naběhne do toho. To vypadá celkem dobře, ale nic se neděje, on ještě daleko. Už to začíná vypadat hůř. On jde takhle nějak blbě za tu... Jo, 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 to je parchant. Jo, ty vado, co to je, jak to, že ještě žije? Tak to byla trefa, tohleto. To se musí uznat. Za chodu, za přistání, nenaváděcí pomalou střelou přímo do něj. Za to bych měl dostat povýšení teda. To byla druhá mise. Co to mám počítat, nebo co mi tady ani neukážou? 2 ze 4, nebo co to bylo, nebo to byla obtížnost? Zase nějaký složitý věci. Mám prozkoumat Aerotech Fighter. Nějaký letadlo, zničit ho po inspekci. Potom co ho prozkoumám, aha. No ale tady bude někdo otravovat, ne? Planeta Kolmar.
Podíváme se na mecha, co tady má. Se musím zase vybavit nějakou specialitu. Tady mi rovnou dávají těžkýho mecha, to není dobrý. Aha, oni jsou všechny těžký. Aha, já si ho je neměním. Tenhle ještě těžší. A ještě pomalejší. Pomalejší mi neumí, nevadí, protože já stejně neumím utíkat. A když si tady změním lasery, nic zvláštního. A tady. Nevím. Plazmy, lasery, já zkusím tohleto. Takže uděláme tohle. Plazma, laser. Dám si to na jedno. To asi není chytrá věc. Ale uvidíme, jestli mě to dokáže vybít jedním výstřelem. Třeba ne, třeba to bude extra účinný. A ani se to nebude přehřívat. Sakra. Jedna střela a maximálně mě to vyčerpá. Vohře. Jsem si na tebe brousil zub. Trefilo ho to. Tak kdo je další na řadě? Ty? No pojď. Ale nestřílej. Tak. To máš za to, že jsme si to nedomluvili. Můžeš dělat jenom to, co já ti dovolím. To znamená umřít. Nikdo není, tak já jdu. Můžu si možná vyletět. Ať je sranda. Tam něco hoří, to se mi nelíbí. Funguje mi ten radar, aby mě tady něco nepřekvapilo. Jo, to je tohle, co mám prozkoumat. Tady jsou nepřátelé. Se budeš schovávat. Nevím, co tam vymýšlíš, ale trefil jsem tě. A je po něm. Tam někdo kouká, tak to sejmeme. Ono to tam nedolítne. Dolítne, já jsem ho probudil. Akorát, že já nevím, kdy ono... Potřeba nějaký výrazný signál, že už můžu střílet, že už mám vychlazenýho toho mecha. To není dobrý. Už je moc blízko. Už je asi daleko. Zásah. A mrtvej. Tak. Se zdá, že ty nepřátelé nějak nevidím na tom radaru. Už nikoho nemůžu ani loknout, tak já to jdu prozkoumat, teda jak mi řekli. Tím si tady něco seberu, to možná když sbírám, tak to mám jenom body asi. To musím obejít, nebo se tady omlátím o to. Vlezu tam tudy. Jsem si vzal, nevím, jak to mám prozkoumat, možná to mám prozkoumat tak, že to prostě pozbírám. To je ta loď? Inspekt. Jak to mám inspektnout? Co s tím mám dělat? On to ukazuje nahoru. No jako tady, jsem tady. No a co? Skočím. Já to nemůžu inspektnout, nevím jak. Mám ještě nějaká věc, tak já si ji vemu. Karnička. No, ty kolize jsou tady dost hrubý. Jo, už jsem naživu. No a tady je tahle loď. Tamhle v dálce něco vidím. Co to je? To je mech? No jo. No
tak já nevím, jak tohle to mám inspektnout. Jsem u toho úplně. Rozbít bych to uměl. To mám rozbít až potom. To, ono by to failo, že jo? Bych řekl, že tam se failne, když to zničím hned. No, takže nevím, co tady mám dělat. Tudy jasně neprolezu, ne, to nemá smysl zkoušet. Co bych to tady rozsekal jenom takhle vedle? Třeba tohle. To asi nepůjde, to už je rozsekaný na hadry. Tak já to zničím, no, co jiného s tím. To někam odlítlo? Já jsem to probudil. Ono to letí, jak to, že to žije? A mám cíl jinde teďka. Vypadá, že je to hodný. Počkat, ten cíl je furt tady. Já to nechápu. Ono si to tady veselé lítá. Takže asi teď to mám inspektnout. Teď už vůbec nevím jak. Prozkoumej retrotecha. Pak já vím, co je retrotech. No, ukazuje mi to sem a tady už nic není. No, že se přehřívám. To je sice... Hele, ježiš, já tady mám volbu v těch zbraních inspekt, pane bože. Tak co je? Inspektnul jsem to. Teď už to nepůjde, ne? Když jsem ho probudil. Jak to, že... Já to střílím, ten inspekt, jo. Aha. Tady to moc neinspektnu teda tohleto. Já jsem ho měl tímhletím probudit asi. No, tak to je blbý. To mám dělat znova. Já ho můžu trefit ve vzduchu. To bych jako možná ještě zved. Svet. Já už jsem to zved, ale teď bych to ještě svet. No, nevím teda, jestli tohle svedu. To asi nesvedu. Je, já jsem to pohnojil. Proč tady lítá, když je rozsekaný? Počkat, tak co kdybych ho nejdřív sestřelil a pak bych ho inspektnul. Tady tím naváděcím. Přestaň tady lítat jak pako. Ono to na něj nepůsobí. Ale lítá to někam. Co když vylezu nahoru? Jako někam to zahne trošku, ale to je asi tak všechno. Já to budu muset udělat znova, to se mi teda nechce. To je nějaká chyba? Jak to, že on vylít? No, tak já to musím dát quit. Ale já nechci úplně quit game. Chci jenom tuhle misi, tak já se musím jít tamhle k tomu robotovi a nechám se zabít. Vidíš, ten je daleko. Doufám, že bude schopný. Dokáže mě sejmout. Vypadá nějak slabě. Co když ho inspektnu? Hele, bude na pomoc někdo.
jenom inspektuju. Já jsem hodnej. To nic nedělá, to vás jenom pošimrá. Máte štěstí, že jsem tady proto, abyste mě zabili, protože jinak bych se tady nenechal takhle. No, k ničemu mi to není, že by mi to dalo nějaký informace o nich třeba. Tak už mě aspoň zabije, on není schopný. Teď, když mě má zabíjet, tak toho není schopný. Konečně se něco děje. Ten dnešně dokáže zabít, to je zase doba. Co kdybych si jen tak pro srandu králíku vystřelil něčím? Co je tohleto? Kulomet, to by ho mohlo zabít. Promiň. Jsou taky nějaký rakety. LRM. Tam ty jsou SSRM. Tohle jsou asi velký. Jsem mu nasypal těma velkýma zrovna. No. Jsem mohl odejít i z mapy vlastně. Co se stalo? Mě nezabili, ale... Co se stalo? Hrozná velká nekompetence. Měli vítězství. Získali toho fightera. To byla nějaká chyba, ne? Já jsem do něj střelil a on se zpamatoval, to neměl udělat. Inspect a pak ho destroy. No, tak znova. Schválně si, když ho inspektnu, jestli to teďka půjde. Protože tím inspektem ho se střelit ve vzduchu, to je nemožný. Tady jde pak jste. O šanci, kdo pak po mně jde? Ty ťapinkáš. Noha pryč. Tuho. Kdo je tady dál na řadě? Tenhle ten. Tlustoušek. Už mu něco ulítlo. No, ale tady bude chvíli zkoušet něco, ale nemá šanci. Jsem si myslel, že se netrefím. Zrovna do něj. Tak tyhle tam stojí. Nic nedělají. Takže musím do akce já. Jo, ten tam bude chodit mezi těma troskama. Proč už nemám zaměření, no tak. On se mě hned všimne a bude si myslet, že to vymachruje. To není on. Tohle je on. Vypadá nebezpečně teda. Zase jo. Ale už jsem mu tu jedno, to jedno dělo ustřelil. Noha pryč. Odbytek pryč. Tenhle, tohle, tenhle potom zlítne, to už taky víme. Nebo tady pošimrám. Tak, něco mu upadlo. Zase mu něco upadává. Bude umět vůbec lítat ještě? A on teďka nemá ruce, to vypadá. To toho asi moc neměl, ale střílet může parchant. Jsem z něj udělal nehybnou věž a jemu to stačí. No, konečně. Nebo stačí, to je všechno. Takže já si teďka vemu inspektátor a jdu ho inspektnout. Co jsem na to teda zvědavý, jestli to udělá úplně to samý. Tak ukáž. No to je přesně ono, já na něj mířím, dokonce mám červený zaměřovač a ono to střílí mimo. To je... No, udělalo to úplně to samý. Akorát, že to navíc splnilo tu věc, co jsem měl dělat. Takže mám zase vylít, ale teďka je hodnej. Když mám zničit, tak mám zničit hodnýho.
Když ho nemůžu zaměřit. Ne, oni jdou po mně tyhle tý parchanti. Takže já si musím nejdřív vykuchat. Tak tohle už úspěšně kuchám. A někdo se tam do toho montuje. Tenhle šel jenom kolem, náhodou ho to sejmulo. Tak. Co to tady bombarduje? To je on? On mi pomáhá. No to bych tomu nevěřil. Tak. Jsem to málem přehrál. Teda trosky tady padají. Taky tuhý. Tady byla někde lékárnička. To bych si radši vyzvedl. Sice jsem jenom žlutej, ale i to může stačit. Sakra, jsem hrozně široký, se tady zasekávám. No. Co je tohleto? Něco zničeného asi. Teď už je to zničený. To byl ten fighter, jo. On tam přistál, jsem myslel, že furt lítá okolo. No divný teda tohleto. Každopádně to byla chyba. A když jsem do něj střelil, tak on se neměl probudit. Měl to failnout tam mysle, že jsem ho zničil. Divný. Takže. To byla asi třetí mise, takže teď by měla být poslední snad. Zničit faktory, továrnu. A nejdřív identifikovat Quantum Jamming rušící zařízení továrny. A potom ji zničit. Já budu něco identifikovat. Tak jsem zvědavý, jestli po této misi, já jsem si neupravil zbraně, jestli po této misi bude konec nebo něco, když to už je asi čtvrtá, by měla být, podle mě. Teďka zase zařvu, protože mám rozhašený zbraně. To identifikovat, co to je. Inspect, no jo. No, to bylo dobrý. To si nechám. Co je tohleto? Mám něco naváděcího, mám. Pal. Sakra. On to po nich nešlo. Já si vám radši ty lasery. Tady tím zase to budu zabíjet den. Tak takhle by to nešlo. Já jsem myslel, že tam už jsou jenom stíhačky a ne ty meši. Musím si nastavit zbraně. Takže. Co mi to dali? Nulový armor. No, tady si lepší nepůjde. No, půjde o trošku lepší tohle. Tohle. Tohle je nejlepší, co se týká armoru. A teďka potřebuju, no, tady mají samý naváděčky, ale to je málo. 3. No, možná by to s tím asi šlo zkusit. Tady je malá plazma, větší plazma. Zkusím ty naváděčky teda. Takhle už to je nastavený. Uvidíme, jestli to vystačí, ale já nevím. Takže oni za první mi dojdou a za druhý jsou takový komplikovaný trošku. Nemají úplně dolet. Neumějí rychle zatáčet. Teď uvidíme. Mrtvej. Ne, nebudu střílet po těch nahoře. Tamhle jsou meši, tyhle. Po těch budu střílet. No, ty to tam nedolítlo, nebo to přelítlo a spadlo to na zem. Tak už nemá ručičky. Nebude mít ani hlavu. Tak nemá nohu, takže je rozkrájený. Ten radar mi nefunguje, já nevím proč. Co jsem s tím vyvedl, že mi nefunguje radar. Tohle není letadlo, to sem nepatří vůbec do nebe. No, zase to spadlo na zem.
Jedny už mi došly. A rypákem do země, tak. Tady ještě nějaký meši. Tam něco bylo. Tohle daleko. Tohle je blízko, já jsem zrovna zrušil zaměření. No, ale stačilo to, to je nějaký slaboch. No, za chvíli mi dojdou. Tam jsou nějaký věže, to mě úplně nezajímá. Tohle to mám sejmout, tak já zkusím. Co mám tady za úkol? Identifikovat, takže já je zabít nemusím, oni mi nic nedělají. Nebo dělají, občas něco tady vidím, že tady letí nějaká střela. Zkusím ho sejmout. No, to je asi daleko na ty rakety, no jo. Mám 36 a už mám jenom jedny. Musím blíž. No, ne, to nesejme. Já je tam asi nechám. Toho, no, toho mi zaměř. No, teď to trošku něco trefilo. Musím, když letí správným směrem, třeba ode mě, aby neletěl šikmu, nebo do strany. Má to zkusit takhle dopředu. A? Sejmul jsem ho. No, už jich mám stejně málo. 16. Nevím, co to znamená, jestli jich vystřelí 16 na jednou, to asi ne. Takhle dopředu. Tuhej. Dopředu. No, trošku se snažili, ale nezvládli to úplně, bylo to málo dopředu, tak... A to je úplně mimo. A teďka už mám poslední. Tak jsem skončil. Co je tady těch 95? To je taky naváděcí. Ne, to je kulomet. Mi to aspoň ukazovalo místo, kam já mám mířit, abych ho trefil. Ono mi to ukáže červený zaměřovač na něm, no to je pěkný, ale tím ho netrefím. Já tady trefuju úplně zbytečně. Jo. To není vůbec úkol. Poslední, co mám, to je laser. Aha, už to chápu. Laser je okamžitý. Já jsem s ním nikdy nestřílel. Ne, není okamžitý. Aha, tak to nechápu. Dobrý, tak jdeme dělat misi. Čekat, neměl bych se takhle rozjíždět. Tady jsou věci. Co to je? To jsou věže. Co ještě takhle na dálku oddělám? Že problém je, že já tam nezaměřím. Což se trošku takhle přiblížím. To nejde. Ne, to není, to je hrozně necitlivý na tu dálku. Co je? Kdo? Co? Kde? Tohle? To je? Už to není. Taká věžička. A další. Moje noha. Červená, bliká. Ale ještě chodím. Ještě se mi teda nestalo, že bych nemohl chodit vůbec. Co je tohle? To se mi líbí, to chci zničit. To asi nezničím. Tamhle mám něco zaměřený. No, jenže teď mě tady dostanou tyhle věže. Teď tam se trefujou. Musím se bát, že se mi to přehře. Jestli se to na mě otočí, oddělá mě to. Tak. Musím asi ještě blíž. Jo, teďka. Paráda. Robotisko. Nevidí mě. Ten je tlustej. Co je? Parchant. Kde se tady vzal?
Zničit, zneškodnit. Tak. A to je hrozný, když mi ten radar nefunguje. Co já tady bez toho mám dělat? Co mám takhle točit a hledat cíle? No tamhle se mám dostat, co bych se podíval takhle nahoru. Ale tam jsou nějaký věže. Já půjdu na střechu. Tady budu krytej. Co je? Ježiš, ono mě to schodilo. Tam nejde chodit po střeše. Tohle by mohlo jít zničit, abych tam musel obcházet, ne? Asi ne. Takže zase tady budu inspektovat. Jenže jsou tady věže, které je nutno zničit. Aha, on mi to řekne, jestli na to mám dosah. Takže teďka ten zaměřovák aspoň. Když je červený, tak... No teďka zase červený není, tak já nevím. Jsem myslel, že když se změní na červený, takže už je v dosahu. Ruka upadla. Druhá ruka. Tak, hlava. No tady mám nějaký nevyřízený účty ještě. Tohle je věžička, tohle je dělíčko. Růžový dělo. Už není, tohle je ale tvrdší dělo. Tak. Teď už tady mám snad klid, abych mohl inspektovat. Tohle mám inspektnout, tohle asi ne, ale zkusím to. No, vypadá, že ne. Či si mám laser, když mě tady něco přepadne, tamhle nějaký. Tam jsou. A on jde? Proč? Kdybych to neobcházel takovým obloukem, tak by to třeba šlo do hlavy pěkně. Ten je tvrdý. Ten má tvrdou palici. Červená noha, moje. Ale on už je červený celý. Dobrý, a tady ještě něco, to radši oddělám, nebo tady couvnu a bude po mně kvůli takovýhle blbosti. Ono vypadá, že je to daleko, tak to tam nechám. Co je to tamhle nahoře? No to je hora zatím. No je to ono, když jsem to už inspektoval ze strany. Co je? To inspektuju, jak jen to jde. Identify Quantum Device. No já to tady identifikuju. Nevím jak víc, co by víc chtěli. Počkat, to ukazuje někde jinde. Tady jo. No to je asi jako celkově tohleto. Tak já nevím. Nemá tohle nějaký vchod, který bych mohl identifikovat? Vypadá, že ne. Tady už jsem byl, tohle je rychlej robot teda, běhá rychle. Tady z té strany taky nic není. Tohle jaký nemá smysl. Jo, má? Hele, ale to ukazovalo jinam. Jak to? Jsem to měl hned zničit? To jsem na to neměl žádný čas? Asi to zrušilo. Zajímavý. Asi to bylo na čas. To stačilo to už jenom zničit, už tam byli všichni mrtví. A taky ono mi to ukazuje na ten radar. A přitom mám střelit vedle, do vedlejší budovy, do dveří. No. Tak. Co tomu mám říct? Cipnu.
Tady jsou další roboti. Co se děje nahoře, mě nezajímá, to je moc hodný. Oni se nabíjejí pomalu. Některý, proto mi to střílí občas míň. Chvíli trvá, než se donabijou. Já myslel, že mi to zaměří, já jsem se na to spoleh. Tak jsem hned pálil. To nechci, ten je nahoře. Tohle chci, i když mě nahoře. Já jsem ničič robotů, letadla mě moc nezajímají teďka. Co to spadlo? No, to vypadalo jako robot, to byl jenom kus robota. Tak co? Ještě někdo? To bylo všechno, jo, z těch robotů. Tak já jdu dál. Tady mám zaměřenýho nějakýho za zdí někde. Ještě se tady podívám. Tady jsou ježičky. Tady nějaký věž. Ještě nějaký robot by tady měl být. Plýtvat tohleto na věže, to teda nevím, jestli je dobrý nápad, ale... moc naváděcí to není teda. Takže... já bych šel rovnou k cíli. Tady něco je. Chce se mi to zaměřit. Měl bych to zničit z dálky, tohleto není dobrý způsob. Zase tohle, tam je robot. No. Tohle mě tady bude obtěžovat. Nebude, protože to sejmu. Když bych tady manévroval, tak by mě to obtěžovalo. Tak. Tohle je asi ještě daleko. Teďka už střílím, kdyby asi něco trefil. Tak. A mě to nezaměřuje. Co to na mě zkouší za taktiku? Tak, nepomohlo mu to. Tamhle vidím čouhat dělo. A to je jedno. A tady udělám inspect. Tak, a teď to mám zničit. A je to hotový, jo. I když jsou tady ještě roboti a všechno. No. Tak já to tady vraždil všechno, abych to měl v pohodě a pak mě to zabije na čas. A tohle byla čtvrtá mise, tak teď už musí být konec. Ale nevypadá to. Tak konec. Opravdu jo. Ale úplně bez videa, bez všeho, bez nějakého nápisu. No tak to mě teda zklamalo. To mi chcete říct, že kdybych udělal těch 16 misí, nebo kolik jich tam bylo, takže mi to taky takhle přeblikne do hlavního menu a nic. Load game, tam můžu zadat ten kód asi, že jo, to tím myslej. Čekat. To je všechno empty. Vyber misi, no to je žádná. Jo, bone machine, aha. Jak to, že jsem si mohl vybrat misi? Když tam bylo všude empty. Co to je? Znova, zpátky, pryč. Puste mě. To je první mise. No, takže to bychom měli. Teď to tady ještě projedu. Podívám se na tady nějaký další volby. Musím zmáčknout, čekám. Musím dát back, trouhelník. Tak potom instantní akce, trénink. To ještě chci vyzkoušet. Pak se ještě podívám tady na to, co jsem to tady vymyslel. Empty.
Aha. Empty. Ale já můžu dát tady tu volbu nahoře a to je ale... Nova Commander. Jak to, že nemůžu tam doprava? Back. Nechápu ten loading, ale nevadí, ten stejně nepotřebuju. Takže dám ještě instant action. Nebo dám trénink, to bude možná něco jiného. Hele, je to něco trošku jiného. Trénink, jak se zachází s mechem. Používání zbraní, lovení, inspekce. To ale všechno už umím, že jo? To jsem se naučil. Zničit mecha. Tak to je trénink. Co to tam je? A to chci. Nevím, co to je. Jdu se na to podívat. Můžu to zaměřit. To jsou nějaký miny, ne? Prostě rychle. Může zničit? Můžu. No nevím, co to má znamenat. No. Každopádně je tohle nějaký ten trénink. To by mě naučilo něco, co nevím, nevím, jenže já už vím všechno. No a pak je tam ještě něco. Ta instantní akce, to mě hodí hned do akce, aniž bych tady něco ladil, že jo. Jo, můžu si vybrat mecha, tak třeba tohle. To je jenom takovýhle průhledný vybírání, žádný ty vlastnosti tady nevidím. A tady si můžu, a tohle je ten měsíc, jak jsem si všiml, že se mění grafika. Tady si můžu vybrat planetu. A tady si teprve vybírám, aha, takže třeba tohle. A co se tady bude dít? Zničit nepřátelský mech Star 1, hvězdu. Ještě nějaká hvězda, meší hvězda. Tvrdý je, to zase jo. Tady mám ještě za zbraně. Tím pokropím a je to. Znič. Dvojku. To bude on. Můžu skákat? Nemůžu. Jenom skákání. Tady asi neprolezu. Prolezu. Sem. No, jsem si tady udělal cestu. No, to k němu asi nedolítne, bych řekl. Ale ty jeho střely ke mně, jo. No tak teď už mi došly. Tak ho sejmu takhle. Trojkový ho zničit. Ten je úplně mimo. Taky malinký. To zase nedoletí. Ani zde by byl možná lepší, nebo ten Gauss Gun. A nebo není malinký, je jenom daleko. Utíkat nahoru. Není dobrý. Když mě zase došli. Rozsekat ho nádry. Tak. Čtyřku. Že už jsem nějaký zničený. My jsme úplně mimo hrací plochu. Pětka, kolik jich tady bude? Tam to nemůžu v životě doletět. Musím se rozeběhnout vstříc smrti. Ale, už ho to krájí.
No je to. Dokončil jsem insta akci. To bylo jednoduché, že jdu jenom proti jednomu. Aha, takže to je všechno, ta insta akce. Proti jednomu. No, takže to je všechno. To je všechno k MechWarriorovi 2. No, na začátku jsem byl hrozně nadšený, protože tam bylo to intro, to video s těma mega výbuchama, efektníma, jedny z nejefektnějších výbuchů ve hře, co jsem kdy viděl. Nebo ve videu před hrou, no. A čekal jsem, že to s tím bude pokračovat. Že když dokončím misi, tak tam bude podobný filmeček, něco vybouchne pořádně. A když se to nedělo, tak jsem doufal aspoň, že když dohraju tu sadu těch misí, tak aspoň na konci, že něco vybouchne. Ne, nic. Ani se mi tam nic pořádně nenapsalo, jenom že jsem dokončil normálně misi a zpátky mě to hodilo sem do menu. Mě zajímalo, jestli to teď začne samo hrát, a podle mě nezačne. Tam asi nebude nějaký demo. No, tak jako ta hra, ze začátku mi to přišlo hrozně neovladatelný kvůli tomu, že jsem musel vždycky někam dojít k nějakému nepříteli. Stát rovně hlavou k němu, nehejbat se a střílet do něj, abych ho zabil. Logicky. Jenže to jsem tam pak jak na střelnici, kde všichni ostatní do mě můžou střílet. A oni si tam klidně chodí doleva, doprava, pak se zastaví, otočí na mě, vystřelí a zase si chodí jak chce. To tady v tom nejde zvládnout, v tom ovládání. Takže mi to přišlo takový nehratelný. Když tam nejdou dělat úkroky. Úkroky jsou hrozně důležitý. To by pak šlo by to úplně jednoduše. Že jdu, vyberu si ten cíl a nemusím na něj koukat takhle tupě rovně, ale můžu bokem chodit a nějak se vyhejbat tomu, co on proti mě posílá. Jenže pak jsem zjistil jednu záhadnou věc, kterou doteď nechápu. A to je to, že v nastavení, když si dám jiný ovládání, tak tam najednou mám o mnoho voleb navíc. Co to má být? Základní ovládání, který je tam nastavený, neumožňuje skákat vůbec. Neumožňuje zoomovat, otáčet hlavu. Jako já se otáčel vždycky celým tím mechem, ale ještě jde otáčet zvlášť hlava. A nebo resetovat hlavu. To se mi teda taky nepovedlo, ale určitě to jde. Ale já jsem to nepoužíval, když jsem hlavu neotáčel. Tak tohle jsem si tam musel nastavit. Ale ještě nejhorší bylo, že já jsem teda hrál několik misí na to první ovládání. Zvyk jsem si na to, jak se co dělá. No a teď jsem si, tam se nedá navolit vlastní ovládání, jenom vybrat z těch přednastavených. A teďka jsem musel používat úplně jiný a pořád jsem si to plet, jak jsem to dělal předtím. No hrozný. No ale stejně, pak jsem se na to zvyk a ještě jsem si dal obtížnost na lehčí, takže to bylo asi taky tím. A stala se z toho hratelná hra. Dobře se tam dali trefovat ty mechové na dálku, když jsem si je krásně zoomnul. Sice ty zbraně většinou nemají dosah do dálky, ale šlo se přiblížit trošku. U těch mechů je teda problém, samozřejmě, a je to logický, že když oni tam stojí a hlídají, nic nedělají, a já když do nich střelím, když už to tam doletí k ním, tak ho to probudí a jde po mně. Ale není to nic šíleného. Když jsou to třeba ty věže, tak ty se neprobudějí a můžu je odpálit na dálku. Tak to je fajn. No a tímhle způsobem, ne, že bych všechny odpálil takhle na dálku, ale začal jsem používat ten zoom, začal jsem trošku víc přežívat, když si hlavně, když si teda vyberu správného mecha, jsem si vybral vždycky takového, který měl co největší armor, brnění, a hlavně jsem si musel nastavit ty zbraně. Vždycky jsem si nastavil do jedné grupy, aby všechny ty, co jsem si vybral, třeba všechny energetický, střílely najednou, a abych to neměl rozházený. K čemu mi je, když mám 3 lasery a každý, z každého můžu střílet jenom jednou? 2 tam nic nedělají a já střílím jedním laserem, pak si to přepnu na druhý a střílím druhým jedním laserem. To je úplně nesmysl. Takhle je to tam na začátku daný. A do každý mise vám to dá jinýho mecha. Takže když si v jedné misi zvyknu na tyhle zbraně, se mi hodí, ty se mi líbí, ty chci používat. Jako jsem tam měl třeba ty 4 plazmy. Tak to je super, to chci používat. Vůbec se to nepřehřívalo, účinný to bylo, to chci. Dodělám misi. No a protože v další misi
zase je jiná váha, kterou unese ta loď, která mě odnese na tu planetu, tak mi tam automaticky hodí jinýho mecha a ten má ty zbraně jiný. A ještě je má zase rozházený. Takže zase po každý jsem musel do toho nastavování mecha a zase nastavovat ty zbraně jinak. Zase na druhou stranu, je to sice takový otravný, ale na druhou stranu zase jsem musel vybírat ty mechy jinak a kombinovat ty zbraně jinak. Jinak bych to měl furt stejně a vlastně bych to vůbec neřešil. Takže zase na druhou stranu asi to dává smysl. I když nevím teda, proč když mě posílají na ty planety pořád stejnou raketou, že jo? Tak proč někdy ta váha musí být menší a někdy vyšší? Mohlo by se říct, že kvůli té přitažlivosti na planetě, která může být pokaždý jiná, no. Možná. No. Co se týká nepřátel, tak jsou tam různý mechové, slabý, silný, lítající, nebo oni tomu říkají skok, ale on je to vlastně krátký let. Když zmáčknu skok, nebo udělá to ten nepřítel, tak vyletí do vzduchu do určitý úrovně, nemůže měnit vejšku a chvíli lítá, až mu to dojde, tak spadne. A potom tam lítali ty nepřátelský vrtulníky, potom i stíhačky a podobně. Takže to celkem v pohodě. Ty cíle těch misí jsou různý. Tady ta poslední mise tam bylo vidět, že já jsem vlastně nemusel zabíjet vůbec ty stíhačky ve vzduchu, ani ty mechy. Prostě jenom to, co bylo v misi předepsané udělat, inspektnout, prozkoumat tam nějaký ten radar a zničit to, tak to jsem udělal a mise hotovo. Přitom tam ještě zbyli nepřátelé. Takže to je fajn. Nepochopil jsem teda, proč mi ten ukazatel, který ukazuje vždycky na cíl mise, ten modrý, proč mi ukazoval na radar, který nešel inspektnout. A měl jsem inspektnout nějaký, nebo prozkoumat česky, nějaký hangár úplně vedle, co to mělo být, to jsem nepochopil. Kdyby mě to nenapadlo, tak se přesto nedostanu. Jsem zkoušel střílet tím prozkoumávadlem do všeho. No a potom se tam stala ještě jedna chyba, že tam bylo havarované letadlo, který jsem měl prozkoumat a potom jsem ho měl zničit. Tak já jsem do něj střelil, protože jsem nevěděl, jak se zkoumá. Ono se zpamatovalo a začalo tam lítat. Prostě bug asi ve hře, asi chyba. Nebo nevím, jo, protože když jsem ho správně prozkoumal, tak se taky zvedl a začal tam lítat a pomáhat mi. Což taky úplně nechápu. Když je to vrak a ten vrak najednou vyletí. A možná v té grafice není poznat, jestli je to vrak. No a potom jsem tam chvíli bloudil a našel jsem tam nějaký zase vrak o kousek vedle. A ten jsem zničil a mise hotovo. Já jsem si ale mezi tím nevšiml, jestli tam ještě furt lítal ten modrý. Ten vrak, co se zved do vzduchu. Tak jestli tam lítal a potom tam přistál a jsem zničil, to teda nevím, to se mi moc nezdá. Tak nevím, jestli to zase nebylo nějaký, že jsem měl prozkoumat i ten tam na boku, který jsem potom opravdu zničil a tohle bylo něco úplně jiného, co se jenom zneslo a zase to mělo špatně ukázaný ten modrý cíl, jako v případě toho radaru, no nevím, no, je to zvláštní. No, grafika moc detailní není teda, hlavně co se týká těch no, zničených budov nebo nějakých těch budov, protože třeba ten radar takový je hranatý divno nic, nebo právě tady u té stíhačky, kterou jsem měl prozkoumat, tak tam na zemi je prostě nějaký flek jenom, který rozstřelím a najednou mi se je hotová. No. Takže to úplně nevím. Ale jinak dobrý. Grafika ne je moc excelentní, ale v pohodě. A trochu mě zklamalo to, teda já jsem chtěl přistát na střeše té budovy a to nešlo. Já jsem tam spadnul a ono mě to sklouzlo pryč dolů. Takže to nejde. Asi teda nepůjde přistát ani nahoru na tu horu. Na nějakých horách jsem viděl nějaký objekty, asi to byly věže. Nevím, co to bylo, protože jsem to zkoumal ještě předtím, než jsem si přehodil to ovládání a mohl jsem zapnout zamykání zaměřovače, no do, nepřítele do zaměřovače, ten se mi potom ukáže tady na obrazovce blízko, v detailu, takže pak vidím, i když normálně to nevidím, co to je, jenom 2 pixely, tak potom to vidím, co jsem vlastně loknul do toho zaměřovače a vidím to zblízka, co to je.
Takže tam bylo něco na té hoře. Připadalo mi to, že je to dost vysoko, že tam ani nevyletím. Ale nezjistil jsem to. Ale stejně by to byla nějaká ptákovina. No, to taky nechápu, proč to v tom ovládání, já nevím, to se nedá hrát na to originální ovládání. Si musí člověk přepnout dál, aby tam měl ty další věci a mohl zoomovat a mohl hlavně, což zase pomáhá ve hře, zamykat ten zaměřovač. Zaměřovat nepřátele do toho zaměřovače. Je to docela chytrý, že když na někoho namířím, tak mi ho to zaměří většinou. A když na někoho nemířím, tak mi to zaměřuje ty, co jsou nejblíž. Takže se nestane úplně, že bych zmáčk zaměřování a zaměřilo toho někoho za horou a přitom přede mnou byly tři mechové. Tak to se nestane. Takže tohle zaměřování je fajn, ale bez toho mi to právě přišly ty zbraně, většina jich úplně zbytečných, protože jsem nevěděl, že jsou naváděcí, hlavně ty rakety. To jsem myslel, že s tím se nedá vůbec nic trefit. No a pak, když si přepnu ovládání a zjistím, že můžu zamknout zaměřovač a potom oni jsou naváděcí do toho cíle, no tak to je úplně něco jiného. Takže tohleto zamykání je fajn, ale pak jsem zase nepochopil, protože když já zaměřím, dobře, někoho loknu, tak to vím, že když hodím něco naváděcího, tak to půjde k němu. Dobře, to je jasný. Ale když zaměřím někdy nějakou zbraní, ten můj zaměřovač na toho nepřítele, tak zežloutne. A někdy ještě zčervená. A ještě to začne pípat, jakože se to teprve teď zaměřilo. A přitom to podle mě nemá vůbec na nic vliv. Jestli to má vliv na nějaký lepší zaměřování těch naváděček, jsem nevypozoroval. Takže netuším, co to má znamenat. Normálně stačí, že jenom si vyberu ten, kterýho nepřítele loknu, a tam už letějí ty naváděčky. Vůbec nemusím mířit na něj. Samozřejmě, když mířím někam jinam, tak oni to tam nevohnou, oni nejsou tolik naváděcí zase. A taky nemají takový dosah. No ale stejně, k čemu jsou tam teda ty žlutý a červený zaměřovače, to jsem nezjistil. Chvíli jsem si potom myslel, že je to, že když je červený, že už, nebo žlutý, no prostě nějaký se změní, takže ho mám v dosahu, že tam dostřelím, ale to taky není pravda, takže nevím. Líbí se mi, že ty nepřátelé jde různě rozstřelovat na kousky, že mu jde ustřelit ruce, nohy. Nejvíce mi líbilo, když mu ustřelím nohu, tak on se jednou nohou už nemůže chodit, tak tam stojí a čeká na smrt. To se mi líbí. Akorát je blbý, že on je furt živej, takže když já mu vlezu před ksicht, tak do mě může střílet. Ale líbí se mi, že se dá takhle znehybnit. To zaměřování je trošku těžký, protože on má takovou setrvačnost, jak se hejbe vlastně ten celý mech tím zaměřováním, tak je to takový těžší, ale dá se na to potom zvyknout. No, co bych k tomu ještě mohl říct? Když tady dám ten klan. Každý klan má svoje jiný začátečnický video, což je sice dobrý, ale není moc efektní. Já jsem čekal nějaký výbuch, je ono nic. No a předpokládám, že když tady dohraju těch 16 misí, no tak se mi objeví. Dobře, dohráli jste 16 misí a nazdar. Tady v tom loadingu se vždycky mění ta planeta vzadu. Mně to připadá jako jeden obrázek, ale jestli se skládají dva, že by tady bylo vždycky to popředí s tím, s tou kapsulí a ta planeta vzadu. Nevím, možná jo. Jo, tohle jsem ještě chtěl říct. O těch upgradech tady, nebo co to je. Já doteď nevím, co to je. Tady to si můžu sebrat. Teď mi zčervenaly zbraně. Tak to asi dodává zbraně, když je nemám. Takže teď jsem měl zrovna plno. No a ty další věci netuším. Se tady můžu ještě projít. Tak je dobrý, aspoň mě to tak přišlo, že mě nemůžou ustřelit tu nohu. To už by bylo opravdu extrémní, protože bych se nemohl potom, to bych vlastně prohrál v tu chvíli. Takže to dává logiku, že to nemá smysl. To můžu tady spoustu věcí ničit, to je fajn.
No jinak to, ten pohyb, to je trošku komplikace. Nakonec mi to za stolik nevadilo, ale přesto. Pohybuju se dopředu nebo dozadu. To je zajímavý, jsem to pauznul a mraky furt jedou. A závisí to taky na rychlosti, kolik má ten mech, jaký má vlastnosti a tak. Ale já když to tlačítko pustím, tak on vlastně pustí nohu z plynu. Což je dobře, protože jinak bych tam lítal a došel bych úplně kdo ví kam. Ale je to problém, když já teďka mám střílení třeba na čtverečku a chci jít dopředu nebo třeba furt couvat a zároveň střílet. No to couvání by ještě šlo, ale dopředu držet palcem trojúhelníka a čtvereček, to je trošku problém. Takže jsem většinou to chození pouštěl a jenom jsem střílel, že pak jsem se zase zastavil na místě, což jsem třeba nechtěl a tak. Je trošku komplikovanější. Možná by šlo použít nějaká jiná konfigurace toho ovládání, kde by to bylo jinak a líp rozložený. Jenže zase by se mi změnilo všechno, co jsem jak dělal už po druhý, takže to jsem nechtěl riskovat. A mám tady ještě jednu vlastnost, to je vlastně teplota zbraní, nebo zbraňového systému nějak. Protože různě zbraně, za prvý trvají různě dlouho, než se nabijou, během toho nejdou používat, během toho nabíjení. A myslím, že u těch laserů to taky je vidět. Jo, oni jsou prostě červený, dokud jsou vybitý, a pak se nabijou a můžu znovu používat. To je normální. A ta teplota se zvyšuje podle toho, kolik. No, podle mě je to divný, no, ukazatel teplota. No, asi jo. Asi to není divný. Čím víc těch zbraní vystřelím najednou, nebo čím víc jsou náročný na to teplo, tak mi to tady zvyšuje tu teplotu. A když to přeženu a přehřeju toho mecha, tak se mi vypnou všechny systémy a chvíli to nefunguje, než se to zase vychladí. Nedá se vůbec nic dělat. Takže na to je potřeba dávat pozor. No. Ze začátku jsem s tím měl trochu problémy, ale teď, když už jsem se to naučil, tak jsem si vždycky nakonfiguroval ty zbraně nějak, jak jsem je hlavně používal. Ten největší palebný systém. A to už jsem si vychytal, že vím, kolik to asi žere, jak moc se to zahřívá. Nikdy se to vůbec nezahřívalo, takže jsem mohl střílet pořád. A někdy se to zahřívalo hodně, takže jsem na to dával bacha, takže s tím jsem byl v pohodě. Jenom mi bylo divný u těch zbraní ještě ze začátku, když jsem ještě nezaměřoval vůbec. A někdy i teď, když jsem zaměřoval, že když najdu nějakého tvrdého mecha, mimochodem nejde zničit, nejde zjistit nikde jinde, jen podle jeho pohledu, jak vypadá, jak je vlastně silný. Takže když jsem viděl nějakého hubeného malého, tak jsem si myslel, že je slabý. Když byl takový tlustější, tak jsem si říkal, že bude asi silný. To je jediný, co jsem tady mohl odhadnout. Žádné popisky tady nejsou. Stejně jako u těch zbraní, doteď nevím, co je L+, asi lehká plazma. M+ je asi medium plazma. No, nebo L+ bude velká, jako large, nevím. No a teď jsem zamluvil to, o čem jsem mluvil předtím a to jsem nedokončil. To bylo něco se zbraněma, se mi přehřívaly. Jo, ta neúčinnost těch zbraní. Že když jsem ještě nezamykal nepřátele do toho zaměřovače a střílel jsem ty rakety jenom rovně, tak byly hrozně neúčinný. Já jsem s tím nedokázal zabít třeba jednoho mecha vůbec. Pořád jsem to do něj sypal, samozřejmě polovinu jsem vysypal úplně vedle, ale i když jsem do něj narval celou dávku, jak bych čekal, že ho to aspoň trošku poškodí. Ono prdlajs. On má v té jedné, myslím, jsem do něj vysypal všechno, co jsem měl, on mě dodělal. A to jeho zranění je ještě aspoň poznat na tom, když už párkrát ho trefím, nebo ta jeho síla je vidět, i jeho zranění, tak když ho mám loknutýho a tamhle vlevo dole je, tak on takhle vypadá normálně a když ho trefím, tak ty jeho části, do kterých jsem ho trefil, tak ty začnou červenat. Takže když začne červenat rychle, tak vidím, že je slabý, nebo rovnou bouchne. A když do něj vysypu několik dávek a vidím, že je furt úplně stejný, vůbec nečervená, tak vidím, že je opravdu zlej. A má velký brnění. No, to by bylo asi všechno. Ve hře se mi líbilo to, že když se střelím někoho ve vzduchu, přišlo mi, že když oni jsou ve vzduchu, tak se blbě trefují, to jo. Ale zase na druhou stranu oni míň střílejí, mi přišlo. Když jsou na zemi, tak do mě pálej furt a nahoře jenom tak občas. A když ho sestřelím ve vzduchu, tak on bouchne, ty výbuchy teda nic moc, no, na rozdíl od toho, na co mě nalákali v tom intru.
a rozpadne se na kousky. Můžu mu sestřelovat ty ruce a nohy. Takže je dobrý, když letí ve vzduchu, ustřelím mu nohu, tak vím, že když potom dosedne, tak už se nehne. Mohl by sice vyletět, ale to nevím, jestli dělali, když už neměli nohu. Myslím, že ne. Jakmile dosed na zem a měl jednu nohu, tak už se nezved. No a když ho oddělám úplně, jak se rozpadne i to jeho torzo a ta jeho kabina, to namíří přímo čumákem do země. Sice to neudělá žádný pořádný efekt, ale je to takový srandovní, že to narve tou kabinou do země. No, to by bylo asi všechno. Ještě bych mohl k tomu říct, že ty mechové jsou sice různý, ale všichni mi připadalo mi to tak. Minimálně v těch filmečcích to bylo. Tady v té hře už to nemá tak detailní grafiku, jak to není tak poznat, jenom když ho rozstřelím právě ve vzduchu, jak ta kabina padá. Že měli tu pro mě ošklivou, šišatou, placatou, takovou šišatou kabinu, ještě spláclou a nataženou. Takový ošklivý tvar. Ale to už je opravdu jenom takový designový záměr jejich asi, který mě se nelíbí, ale to vůbec nemá na nic vliv. Takže to je všechno. Já to můžu vypnout a můžu vylosovat hru, kterou budu hrát příště. Respektive nejdřív platformu. Takže já si tady zapnu tohle, najdu tady mecha, vymažu ho. Tak a vemu si platformy. A příště budu hrát hru z Lynxu. Po třetí už. Tak to jsem zase zvědavý, jestli to bude dobrá hra. Protože to je taková zvláštní konzole s hrozně malým rozlišením. Ale kupodivu se na to najdou taky dobrý hry, ač nevypadaly. A ta hra bude Ishido The Way of the Stones. Tak to vůbec netuším. Nějaká cesta kamení. Cesta kamenů. Cesta šutru. Jako je cesta draka, tak tohle bude cesta šutru. To Ishido, to bude nějaký karate. A místo cesty draka si vybere cestu šutru. To bude určitě ono. A kdyby to nešlo, dáme si náhradníka, což bude Hydra. To jsem určitě hrál, možná je to nějaká letadlovka, ale jinak nevím. A poslední náhradník, druhý Lexis, tak to vůbec nevím. Ani mi to nic neříká, ani mě u toho nic nenapadá. Takže to je asi všechno. Takže příště si vybereme cestu kamením. Ne cestu kamením, cestu kamení. Jakože chci být tím kamením. Chci si hrát s kamením. No dobře, tak dobře. Šutry prostě budou příště.